Třeba. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak, jak jste správně slyšeli, vážení posluchači a diváci, já vás moc vítám a jdeme do toho. Po měsíci asi, myslím, že to je, zase tu máme pořad Středa, debaty je třeba. A dnes tu mám velice vzácný a hlavně vhodný hosty, kterými jsou pan Lukáš Lhoťan. Hezký večer, pane Lukáši. Dobrý večer. A pana Jaroslava Števce. Hezký večer. Dobrý večer. Možná, že se budete divit, proč jsem říkal, že to jsou vhodní hosté. A to proto, že pan Števec je bezpečnostní analytik, nebo bývalý, nebo jestli ještě, já ani nevím, to je jedno. V každém případě má velký přehled o tom, co se teď děje ve světě. A že se to děje velice významné věci, to může potvrdit i pan Lukáš Lhoťan, kterýho bych poprosil, protože je tady u nás ve vysílání poprvně, tak aby se tak trochu představil, co dělá, co dělal, jak vlastně došel k tomu, že publikuje na internetu a tak dále, tak dále. Pane Lukáši, prosím, zkuste nějak tak se představit pro posluchače. Jistě, dobrý večer. Jako řeknu ve stručnosti, čemu se věnuju, protože můj životní příběh je hodně dlouhý a splatíte ji a to by bylo na samostatný pořad. Takže já se věnuju problematice vlastně islámského extremismu, migrace, islamizace Evropy a vlastně začal jsem se tomu věnovat, je to můj koníček, teda není to něco, co bych dělal jako hlavní činnost a začal jsem se tomu věnovat takhle nezávisle, psát komentáře do různých médií, dělat analytické výstupy a podobně, hlavně kvůli tomu, že moje názory a závěry se rozcházejí s tím, co jsou názory a závěry těch oficiálních pro současný režim významných expertů, kteří vlastně způsobili to, že dnešní Evropa je čím dál slabší. Mm-hmm. Takže jsem autorem například knihy Islám a islamismus v České republice, různé odborné články o propojení islamistických organizací v rámci Evropy a podobně jsem napsal. A taky jste vlastně přispěvatelem na web Eurabia, je to tak? Jako přispívám svými komentáři na web Eurabia, ale stejně tak i do dalších médií. Uh-huh. A to už vidíte, že to je vlastně na slovo vzatý člověk, kterýho tu máme, pana Lukáše Lhoťana, protože to, co se dnes děje ve světě, tak je hodně věc právě toho středního východu, islámu, Arabů a podobně. Takže vidíte, že tu máme opravdu dva fundovaný hosty, který by mezi sebou měli svést jakýsi, nechci říct souboj, to ani náhodou, protože věřím, že nebudou mít v čem bojovat a já to ani moc neuznávám, ale jakousi debatu, která by měla přinést další, možná nové věci, možná že jenom upřesnění o tom, co se vlastně tento týden a vlastně minulý především, co se stalo v Iráku a v Iránu a vůbec na tom Středním východě, co se tam děje. A já už bych dal teda slovo panu Števcovi, kterýho tady teď vidíte i živě na obrazovce, vy což máte puštěnou televizi, jak se hezky usmívá. No, ono to moc do smíchu není, co pane Števce, co se tam teď děje. To je takový trošku naběhání mrazu po zádech lehce. Ano, přesně tak. I když já jsem slyšel zase od několika nezávislých jaksi lidí docela zajímavou takovou hypotézu, jak to všechno vlastně je, že bychom se vlastně neměli ničeho obávat, že to vypadá, že to je sice vysoká nebezpečná hra, ale jediná možná, jak pomocí chaosu, který se způsobí ve světě,
prý, tak to zajímavě, jak pomocí chaosu se nechá odstavit tento prostě neudržitelný systém, který nám tu vládne vlastně v rámci té globalizace. Takže to byl taky docela zajímavý postřeh. A slyšel jsem to ne od jednoho a nezávisle na sobě. Takže jak to vidíte vy, pane Štefec? Začněme s tou vraždou toho Sulejmání, jestli jsem to správně nazval, já si myslím, že to byla skutečně vražda, která nemá omluvu, nebo myslíte, že to bylo jinak? No, rozhodně to bylo jinak, protože vysoká politika na této úrovni, zvlášť když ji hrají hráči typu Donalda Trumpa nebo Vladimíra Putina, tak je vždycky zahrnuje tolik neznámých pro normálního člověka nebo pro člověka, který si nedokáže dát střípky informací z pozadí dát dohromady, že je velice jenom opravdu velice těžké říci, jaký ten, co to vlastně znamená, ten krok, ke kterému došlo. A já vlastně, když jsem k tomu psal komentáře, tak jsem psal, že jako voják to nemůžu neobdivovat. Mm-hmm. Že to byla naprosto dokonalá zpravodajská operace, načasování, ta forma toho útoku. Z hlediska vojenského to byla dokonalá akce. Samozřejmě je tam potom otázka lidská. Z lidského pohledu normálního člověka to byla svým způsobem prasárna a je to něco, co normálního člověka těžce ohrožuje, protože veškeré dopady, které z toho plynou, počínaje potenciálním růstem, prudkým růstem cen ropy, počínaje potenciálním nárůstem terorismu, který toto může všechno přinést. A to můžou přinést nejbližší dny. A samozřejmě potenciálním nárůstem chaosu nejen v této oblasti, ale i v Evropě. Protože když si uvědomíme, kolik muslimů je v Evropě a vlastně co bude následovat teď po tom pohřbu, fatvy a já nevím co všechno, vůči Americe, vůči Evropě, protože i Česká republika se de facto na tomto podílí. A pravděpodobně se na tom bude podílet ještě víc, protože dnes konkrétně prezident Donald Trump prohlásil, že požaduje, aby se na to daleko více angažovalo na Středním východě, na Blízkém východě. Což znamená, že by Česká republika měla z ničeho nic navýšit asi zřejmě kontingent a poslat do Iráku vojáky, poslat vojáky prostě na další mise tam. A teď je otázka, kdo to zaplatí, jak to se to politicky zdůvodní vůči občanům a co to bude znamenat z hlediska poklesu životní úrovně a já nevím čeho možného. A samozřejmě tam potom jsou potom pohledy politické a to jak na té nižší politické úrovni, kdy na jedné straně slyšíme hýkání oslů, kteří samozřejmě budou říkat ano, Amerika, co dobře činí, to, USA co činí, to dobře činí. Tak. Bez ohledu na to, aniž by tušili, proč se to vůbec děje. A na druhé straně budou tvrdé odsuzující hlasy, které budou říkat ano, je to sprostá vražda a prostě. A nikdo nezvažuje to, že z politického hlediska smrt Sulejmányho byla víceméně logickým vyústěním toho jeho života a toho, jak žil. Pominu způsob provedení teď. A samozřejmě pominu to, že z hlediska charty OSN to je něco, co je naprosto neomluvitelné. Ano, přesně to jsem ale chtěl slyšet. Na druhou stranu Sulejmány byl člověk, který byl potenciálním rizikem pro budoucnost. A to nejen pro Spojené státy. Ale on byl svým způsobem rizikem pro Rusko, byl rizikem i pro Čínu, byl rizikem i pro část špiček Iránu. Těch vlastně politických, protože tam to nelze říct nějakých nábožensko-politických, protože to splývá dohromady, tam to je vlastně islám je politika, já nevím, jak to definovat, je prostě politika a náboženství jedno jsou. Ano, to náboženství dělá nějakých 15%, ten zbytek jsou politické nástroje. A vlastně ten
z tohohle pohledu to bylo celkem logické a dalo se to čekat, že k tomu dříve či později dojde, protože jeho vliv narůstal, jako silně narůstal. A samozřejmě prezident Trump, který je velmi netypickým představitelem amerického státu minimálně v posledních 40 letech, nebo možná i více, 60 letech, tak on to využil k podpoře svého předvolebního boje a je otázka, do jaké hloubky sahaly domluvy a do jaké hloubky sahalo to, na základě čeho on se rozhodoval. To znamená, jak hluboko sahaly propojení vazeb, informací, vztahu. Samozřejmě je to otázka dohovoru s Izraelem, je to samozřejmě otázka dohovoru s Ruskem. Tohle všechno tam hrálo svoji roli a Trump se na konkrétních, právě na základě těchto konkrétních informací, které měl k dispozici, rozhodoval. Trump na rozdíl od všeobecného mínění není trouba, který by se rozhodoval jenom velmi impulzivně. Je to člověk, jehož kroky jsou velmi promyšlené a on ten systém, on ten vlastně svůj vlastní systém, to America First, prosazuje velice intenzivně a prosazuje to velmi efektivně. Protože dneska, pokud bude naživu, bude tutově znovu zvolen. To je prakticky jisté. A tohle, co se tam stalo z hlediska způsob, jak je to, z hlediska způsobu, jak je to v Americe prezentováno, to znamená, ano, udělali jsme, zlikvidovali jsme nepřítele číslo jedna, draka, který v podstatě tady chystal vraždy amerického lidu. Zlikvidovali jsme člověka, který byl velkým rizikem. Já jsem se rozhodl, já jsem provedl. A deklaruje to, jak, to znamená, on to deklaruje vlastně jak vůči tomu generálnímu štábu, jak vůči armádě. Deklaruje to samozřejmě i vůči vlastně tomu, čemu se tady u nás říká deep state, to znamená, to je ta administrativa, která přežívá z těch období minulých zhruba 4 až 5 prezidentů té vlády vlastně těch demokratů a samozřejmě vůči americkému lidu to takto deklaroval. Otázka zní, co se teď stane přesně, ale v podstatě může existovat, může být pravdivá ta teze, že jeho hlavním cílem, a nejen jeho, na základě konkrétních dohod, které jsou v pozadí, je vyvolat určitý chaos, který umožní Spojeným státům v určitém momentě se ctí vybrusit z těch průšvihů, které v současné době existují. Mm-hmm. A mám pocit, že prezident Trump o tom způsobu vybruslení má úplně jiné představy, než o nich mají představu lidé, kteří by stáli například za Hillary Clintonovou. Ano. Asi tolik. Jo. Já jsem ještě říct, vy jste říkal samozřejmě, že zaděska vojenského to byla generální operace, ale my nejsme, nebo aspoň tam nejsou snad ve válce otevřené, takže takhle by se to asi posuzovat nemělo, ne, v tomto případě, nebo myslíte, že ano? Tam v podstatě ta válka začala... Oficiálně není. Víte, to je otázka, čemu se říká válka, protože... No právě. Když si to vezmete, tak de facto válka v Koreji byla policejní operace. Taky. To nebyla válka vlastně. To nebylo nikdy nějak oficiálně vyhlášené jako válka. Byla to víceméně policejní operace. A po celou tu dobu, takhle to bylo de facto prezentované od samého začátku. A přesto to byla válka. A v Afghánistánu my nebojujeme. Ovšem jsou tam naši vojáci, jsou těžce vyzbrojení, sedí na základnách a vracejí se v rakvích. Takže, a tam taky není válka. Čili já chápu, když se na Montéra zřítí lešení, že jeho přivezou v rakvi nějak více méně v rámci jeho pojištění a nikdo to neřeší. Když zahyne voják, celkem logicky, je kolem toho obrovská sláva, ale co tam dělají naši vojáci? Že? Nemají tam co dělat. Takže je to válka, nebo to není válka? A my jsme ve válce, nebo ne? Vypadá to, že už se dostáváme problém do toho orwellovského válka je mír a mír je válka, co? Podle všeho, protože my už vlastně vůbec nevíme, co je co. A fakt se to všechno bere jenom podle toho, kdo má větší sílu a podle toho se určují pravidla. Protože teď ten jejich americký ministr, co to bylo, zahraničí nebo obrany, já nevím, Pompeo,
Tak tento vysvětlil tak, že jsou naprosto v právu, že všechny kroky, které udělali, jsou naprosto právní, že není s tím absolutně žádný problém. No, dokážete si představit, a teď se zeptám pana Lukáše, kdyby se to stalo opačně, kdyby třeba, já nevím, ty Rusové třeba na návštěvě někde, já nevím, kdekoliv v Sýrii, protože tam taky jsou ty Rusové, že jo, zastřelili nebo takhle zlikvidovali třeba toho Pompeja nebo někoho takového. Jak by to asi padlo, co by se asi dělo? Pane Lukáši, co si myslíte? Je to stejné nebo to není stejné? Víte, jako já si osobně myslím, že by se to nikdy nestalo, jo, protože... Já říkám hypoteticky, kdyby se to stalo, jak by na to reagoval svět? Jistě, ale já si myslím, že by to nikdy třeba Iránci nebo Rusové neudělali, protože na rozdíl od Američanů, i když Rusové a Iránci bývají občas dost brutální, tak ctí určité pravidla a prostě to, že Američani si toho iránského údajně druhého nejdůležitějšího člověka pozvali na rozhovory a zastřelili ano. ho, to je prostě něco tak jako necivilizovaného, barbarského, že i pro barbary, když to řeknu svým způsobem, je to prostě urážka, protože na Blízkém východě, v muslimském světě i v Rusku, když vás někdo pozve jako hosta, tak se mu neubližuje. A když Američani tohle porušili, tak vlastně vyslali signál, že nehodlají respektovat žádné nějaké prostě pravidla, žádné nějaké zvyky a tím pádem vlastně každý, kdo bude v kontaktu s Američany, tak si tohodle je vědom, že jim nemůže už nikdy v ničem věřit a zároveň se k ním taky tak bude chovat. Takže já si myslím, že být Američanem a v budoucnu, ať už vojákem nebo civilistou a dostat se do rukou americkým protivníkům bude jako velký problém pro toho člověka. Ale kdyby se něco takového stalo, tak si myslím, že první věc, která by nasledovala, co se týče toho, kdyby někdo třeba zabíjel nějakého amerického důležitého člověka na návštěvě, je to, že ten, kdo ho zabil, jestli má jaderné zbraně a jak moc silnou má armádu, protože tak, jak Američani spoléhají na to, že Iránci reálně proti ním nezautočí, tak takhle by to bylo i v tomhletom případě. Jako řeknu vám, že kdyby prostě v Iránu byl nějaký skutečný fanatik, nebo Irán vojensky na to měl Američanům silně uškodit, tak už dneska by byli schopni bombardovat New York, bombardovat americké letadlové lodě, americké základny v Perském zálivu. Zatím jsme viděli jenom komedii pro média, u které bych aj věřil těm informacím, které kolujou, že to bylo dopředu s Američany domluveno. No bylo to i ohlášeno dopředu, samozřejmě to se ví. Je to tak, co se dnes stalo, to znamená, jak zautočili prý těma asi 15 raketama na ty dvě americké vyprázdněné základny, protože dostali včas avízo. No, já si myslím, že to opravdu je takovej efekt pro ty naštvaný Iránce, aby se jim ukázalo, hlejte, my takto jsme jim dali tu facku, jak oni to říkali dnes, a byli spokojení, protože kdyby došlo k něčemu horšímu, tak asi by fakt byl problém. Ty Američani se asi zastavit nenechají ve své sprostotě a zase by udělali nějakou velkou odvetu a až by to dopadlo tak špatně. Takže podle mě to bylo velice diplomaticky ze strany toho Iránu, podle mě i na jakýsi, abych to řekl, radu Putina, protože ten tam taky někde byl v té Sýrii a podobně, ty určitě se spolu bavili, aby to udělali nějakým takovýmto způsobem a tím by to mělo tak trochu vyšumět. Co vy na to, pane Štefec? Je to možné takto číst nebo si myslíte, že ty Iránci navíc nemají? To nevyšumí. Oni si to nemůžou dovolit, ono samozřejmě nemůže si to dovolit ani Irán, ani Irak. Oni poměrně dost dlouho ustupovali, oba státy, a nejen oni, vlastně ty státy v oblasti poměrně dost dlouho ustupovali a nereagovali. Spojené státy si do značné míry byly jisté, že tam nebude docházet z jejich strany k nějakým zásadním reakcím, jak se to stalo už několikrát v minulosti. Ale já si myslím, že tady totiž Irán je momentálně poměrně nestabilní.
Dochází tam k poměrně značným bouřím, které vycházejí z toho, že tam skutečně ty americké sankce, které Spojené státy znovu obnovily, mají konkrétní dopady a dochází tam k poměrně značným ekonomickým problémům. Takže to je první věc, oni budou muset reagovat, protože by to vedlo k daleko vyšším nesjednotilo, je to naopak právě toto, ty Iránce se říká, že je to sjednotilo a nejen ty, který Ono je to sjednotí teprve, zatím je to nesjednotilo, protože všichni se s tím teprve vyrovnávají. To není to, že by je to sjednotilo obratem, ale už ten pohřeb sám o sobě ukázal to, že tam ten hlas zněl víceméně jednomyslně, bez ohledu na to, jestli tam byly nějaké šíjské směry nebo jiné. Tam jde o to, že vlastně Sulejmání byl osobnost a byl takovou tou národní modlou do značné míry. A něco jako generál Patton za druhé světové války, on když zemřel, tak samozřejmě obrovský pohřeb státní a tak dále. Ale všem se ulevilo, když zemřel. Protože tam on svým způsobem ohrožoval i pozici prezidenta. Tam se mluvilo o tom, že on bude prezidentem a všichni se toho děsili svým způsobem. Takže něco podobného v podobné pozici byl Sulejmání, kdy on vlastně... Sulejmání byl v podobné pozici a vlastně tady skutečně může dojít k jedné zásadní věci, že se svým způsobem stanou spojenci z Iráku a z Iránu, což to už bylo, se stalo, podle mě. Což už se stalo tímto, ale oni ty staleté rozbroje, které tam byly, zase vyplavou navrch, ale podstatné je to, že v daném momentě oni budou držet basu, Irán bude podporovat irácké snahy o odchod všech cizích vojsk a vlastně lidí jako ze státu, které se podíleli na té takzvané koalici, což bylo de facto okupační vojsko z tohoto pohledu. Jasně. Takže všichni odešli z té země. Mají společného nepřítele a společný nepřítel vždy spojuje. Že jo? Je to takový zvláštní, ale v tomto světě to bohužel tak funguje. Takže teď mají společného nepřítele, protože při té vraždě, můžeme to tak nazvat určitě, i když byla geniální z hlediska vojenského, ale nejsme ve válce, takže to budeme nazývat civilně vražda, tak nezemřel jenom ten Sulejmání, ale zemřeli i vysoký státní představitelé Iráku. Protože o tom se vůbec nemluví, ale ono jich tam bylo asi 5 nebo 6, který tam zemřelo při tom šetrným atentátu ze strany USA. Ono to bylo masakr, ale budiš, jo. Takže ty Američany opravdu taky už nemají rádi, i když jsou tam dosazený, jo. Ta loutková jakási vláda v tom Iráku, která tam je dosazená Američanama, tak přesto teď má tu sílu si dupnout a říct tak. A my odhlasujeme, že tu nechceme žádný vojska. Všichni nechť odejdou. A já si myslím, že už to dokonce v parlamentu odhlasovali a jenom se čeká asi na to, až to potvrdí vláda. Není-liž pravda, pane Lukáši, není-liž pravda? Je to tak, nebo to neplatí? A až se to stane, tak potom dáme slovo panu Števcovi. Co myslíte? No, podle mých informací, co jsem četl, tak jako parlament to schválil, vláda to akceptovala měli snad poslat nějaký dopis představitelům těch cizích armád, aby prostě se na tom začalo pracovat. Otázka je, Američani řekli, že žádnou iráckou vládu nebudou prostě poslouchat, že neodejdou, takže otázka je, jak to bude dál pokračovat. Já osobně si myslím, že to, co sledujeme posledních 20 let a v tomhletom případě je to konkrétně ten bod toho odsunu z toho Iráku, tak je to totální debakl americké zahraniční politiky ve směru k Izraeli, protože když si vezmete před 20 lety, tam byl Saddam Hussein, který fungoval jako takový špunt mezi Iránem, Sýrií a Libanonem. V Sýrii byla vláda, která sice byla proti Izraeli, ale nebyly tam žádné velké vojenské snahy. Stejně jako Kadáfi, abych nezapomněl. Ano, přesně tak, ale když si vezmete, tak
Asadova Sýrie, než tam Západ rozpoutal pomocí těch islámistů tu válku, tak vlastně sice mediálně vystupovala proti Izraeli, ale reálná hrozba tam nebyla. To byl sekulární stát vyloženě, tam nebyly žádný problém mezi nimi. To tam zanesli až tyto. Byla to diktatura, ale byl tam pořádek. Jako Kadáfí, že? Jako Kadáfí v Libii. To samé. Ale hlavně nebyla tam hrozba pro Evropu, tam hrozba pro Izrael. Když tam Západ pomocí těch islámistů rozpoutal tu občanskou válku, protože si myslel, že Asadova Sýrie padne úplně stejně rychle jako Libie, tak Asad požádal o pomoc Iránce, ti se díky tomu, že ho dostali do Sýrie, vybudovali si tam základny, díky americkému útoku na Irák, Iránci mohli začít využívat i Irák, takže výsledkem 20 let zahraniční politiky Spojených států na Blízkém východě je, že z Iránu je regionální mocnost, která má pozemní cestu na izraelské hranice. Takže teď je jenom otázka, jak to dál bude pokračovat, protože pokud dalších 20 let budou Američani dělat politiku zasévání konfliktu, tak to může skončit tak, že Irán bude mít pod kontrolou celý Blízký východ, Izrael může přestat existovat a může být tady přímá hrozba pro Evropu skrze různé sunnické, ne teda iránské, šítské, ale sunnické organizace, které sem přijdou jako uprchlíci, a protože už je jich tu několik desítek milionů v Evropě, tak si tady budou chtít udělat stejně totalitní islámský stát, jako měli v Sýrii. Mm-hmm. Takže žádná výhra pro každého. Proč to teda ty Američani dělají? Pro koho to dělají? Není to, pane Štefec, v zájmu Izraele? Protože ten má pořád pivku na toto tam nějak si s těma Irancema vyřídit a podle mě ten Netanyahu má výborný vliv, no velký vliv právě na celou Ameriku, skrze, řekněme, už ty, to finančnictví, banky a podobně. Tam je to evidentní a není to v jejich zájmu, aby se vypořádal někdo s Iránem, když oni to udělat přímo nemohou. Pane Štefec, co myslíte? A to se jim docela, myslím, povedlo toto. No tak samozřejmě to spojenectví mezi vlastně Spojenými státy a Izraelem je historicky dané a je dlouhodobé. A samozřejmě Spojené státy považují Izrael v regionu za svého velmi významného spojence, ale ono, víte, není to tak úplně pravda, protože stejně tak bychom mohli hovořit o tom, že velmi významným spojencem Spojených států v oblasti je vahabistická Saúdská Arábie. Na to jsem se chtěl právě zeptat. Kde je přesně, mohli byste říct, že to je přesně ten samý vztah dlouhodobě historicky. A samozřejmě potom jsou to i další státy v této oblasti, které jsou ovšem už spíše v té oblasti daleko podřízenější, takové té koloniálně závislé, a kde tedy jakoby to pracuje v jejich prospěch, dalo by se říci. Ale já se domnívám, že tady Spojené státy primárně sledují svoje interní zájmy, které jsou samozřejmě svým způsobem diktovány i těmi zájmy vysokých finančních kruhů, kde svou roli hraje i možná ani ne Izrael, ale určitě velmi silná židovská lobby ve Spojených státech, protože v mnoha ohledech... protože v mnoha ohledech se zájmy Izraele jako státu a právě tady konkrétně této velmi silné americké lobby jdou proti sobě a nejsou zcela totožné, ani zdaleka ne. Kdo se trošičku orientuje v této problematice, tak ví, že mnoho věcí, které se u nás vykládají na alternativních médiích, jsou poměrně zmatené a vycházejí z neznalosti věcí, které se v této oblasti dějí. Takže řekl bych, že primárně to všechno bylo v zájmu Spojených států a v zájmu kroků, které jsou plánovány v horizontu minimálně 5 až 10 let dopředu. V zájmu Spojených států už i na mainstreamu vyšlo,
Hned ten druhý den potom po té vraždě nebo atentátu, nebo jak to furt mám nazývat, to Soleimaniho, že v Americe vzrostl ohromně protiválečný odpor. Ano, čili oni to odsuzovali při veřejnost, jak by to bylo v zájmu teda Američanů, když oni proti tomu se okamžitě stavěli. Pane Štefec, co myslíte? No, já jsem o tom už mluvil na začátku. Já jsem říkal, že tady je úroveň lidského pohledu, to znamená obyčejných lidí, kterým se nechce do války, samozřejmě. A to je, to má to svoji logiku. A lidé vědí, že to znamená jejich ohrožení. A samozřejmě potom je to otázka geopolitická. Já tady při této příležitosti vzpomenu britského seriálu Ano, pane ministře, nebo Ano, pane premiére, kde jsou velmi krásně ukázána pozadí toho, jak se rozhoduje establishment, jak se rozhoduje vlastně ti státní úředníci. A tam bylo, v tom jednom dílu bylo krásně řečeno. Ministři přemýšlejí, jak vydržet do příštího týdne, do pátku příštího týdne. My musíme přemýšlet, jak vydržet do příštího tisíciletí. A jak to udělat, aby Británie vydržela do příštího tisíciletí. A ono svým způsobem, ano, tohle je vysoká politika. Stát, jeho vedení, lidé, kteří stojí skutečně za tím, aby ten stát fungoval, tak musí přemýšlet, co udělat, aby ten stát existoval ještě za 100 let. Nikoliv, jak to udělat, aby ty politici přežili do příštích voleb. Nicméně moje otázka měla vyznít trochu jinak. Jde o to, že jsou tam volby v Americe v příští rok, nebo už tento rok. A to asi zrovna moc Trumpovi nepřineslo, ne? Na ty volební výsledky. Neboť jsou to přece lidé, kteří volí ve svobodných volbách v Americe, nebo ne. Protože když ty lidé, když se tam vzedmula ten odpor proti válce, tak to je vlastně i proti Trumpovi. A vy jste říkal, že vlastně Trumpa určitě zvolí, pokud se nestane nic takového extra zvláštního. Tady mi to trochu nehraje, protože si říkám, jestliže teda to funguje tak, jak nám tady všichni říkají, jak je to v té Americe ta demokracie, anebo nám lžou, já nevím, tak v tom případě by to tomu Trumpovi moc nepřineslo. Co myslíte, pane Štefec? Co tady nehraje? Co je tady špatně? No, není to špatně, ale tam je jedna zásadní věc. Normální člověk, včetně mě, přemýšlí obvykle od výplaty k výplatě a zajímá ho, kolik mu přinese konkrétní politické dění z hlediska jeho pohody, z hlediska pohodlí jeho rodiny, ale i třeba z hlediska bezpečnosti. Ano. A Trump to umí prodat, takže z hlediska bezpečnosti zabití Soleimaniho je ve Spojených státech momentálně masivně propagováno jako krok, který je velice pozitivní. Samozřejmě část médií ho zase propaguje jako krok k válce a podobně. Ano. A jenže pro normální lidi, kteří vidí, že Trump splnil to, co slíbil. Poprvé po třech volebních obdobích se zvedl průmysl. Zvedla se domácí výroba. Díky zbrojení. Trump ukázal určitým... No, ono to není jenom díky zbrojení. Zvedla se podpora konkrétních průmyslových odvětví, která upadala svým způsobem. A ukázalo se to třeba i na tom, že v uplynulých desetiletích stabilně klesala kvalita amerického zboží. Ten pokles se údajně, já neznám úplně přesná statistická data, podařilo zastavit. Podařilo se rozjet některá odvětví průmyslu, která stagnovala. On přivedl některá odvětví, vrátil zpátky do Spojených států. Podporuje ropné kartely, podporuje samozřejmě i těžbu rud ve Spojených státech. A samozřejmě to jsou věci, které normálním lidem přinášejí pocit, že se dostávají z té ekonomické krize někam dál a že se situace zlepšuje. Ona se pro normální lidi se skutečně zlepšuje. Bez ohledu na to, jak vypadá
zadlužení Spojených států, bez ohledu na to, že základním klíčovým prvkem, pokud by Trump skutečně chtěl s něčím udělat, něco udělat s ekonomickou situací skutečně natvrdo, tak by musel de facto zlikvidovat Fed, na což si nikdo zatím netroufl a nikdo na to nedosáhne. Ale je pravda, že z pohledu normálních lidí, běžných lidí, na které u nás naše politická garnitura kašle, dělníci, lidi, kteří žijí skutečně ze dne na den, farmáři a podobně, tak z jejich pohledu Trump skutečně plní to, co slíbil. America first a zlepšíme ekonomickou situaci lidí. Mm-hmm. Takže ty lidi ho budou volit. Mm-hmm. No dobře. Teď tam totiž nastala podle mě taková zvláštní situace, že se všeobecně ví, že právě takovýto zbrojní lobby a vůbec i to finanční lobby, že mají spíš v rukou ti demokrati, jestli se nepletu, ano. A tím vlastně, tím by vyhovovalo, kdyby došlo k nějakému konfliktu určitě. Ale na druhé straně jen též vyhovuje, že to proved Trump. Takže oni jsou ti, podle mě, kteří útočí proti Trumpovi, protože chtějí na tom vytřískat ty politické body teď, před těma volbama, ale ve skutečnosti jim to vyhovuje. Takže to je takový podivný zase. Vidíte to taky tak, pane Lukáši, nebo jak vy to vidíte, jak vy to čtete, tu situaci, která tam teď v té Americe je, protože je to takový fakt značně nejisté, nehledě na to, ještě když tady ukážu, že jsem to tady viděl, že někde vyšlo nějaké prohlášení, že se američtí vojska budou stahovat a bylo to nějaký dokument, který utek na internet a všichni se tady s tím už vytahovali a v zápětí to popřelo vojenské vedení, tady to mám dokonce, ale jak já to tam ukážu, já nevím, jestli jste to viděli, nebo ne, koukněte se na to, takhle to vypadalo. To byl jasný dokument, kde psali, že se budou teda stahovat, ale v zápětí to ještě větší velení nebo ty nejvyšší špičky to popřeli. Ví se vůbec, kdo tam v Americe už i v těch vojenských kruzích, kdo tam tomu velí, nebo už to tam taky tak rozrostlí, tady ta, já nevím, jak bych to řekl, anarchie, nebo co to je vlastně, ten bordel s proměnutím, že už nikdo neví, kdo komu vlastně věřit a co vlastně je pravda. Pane Lukáši, víte o tom něco? No, jako podívejte se, já nejsem specialista na Spojené státy, jejich vnitřní politiku a jak funguje jejich vnitřní systém, takže já vám tohleto neřeknu, o tom dokumentu vím, ale vím taky, že byl hned popřený. Ano. Samozřejmě to, co říkáte, že tam v té politice je spousta lidí napojených na různé nadnárodní firmy, to je všechno pravda. Já bych možná rozšířil to, co říkal tady pan Štefec, jiným směrem. Já si myslím, že nejde o prosazování amerických zájmů ve smyslu amerického lidu. To je jenom prostě komedie pro ty americké voliče, aby zůstali relativně v klidu a aby volili prostě předem vybrané osoby. Takže i Trump v jistém smyslu není něco, co by nabouralo skutečně americký současný režimní systém. Je to prostě jenom figurka, která tam byla postavená, podpořená v tom směru, že už bylo cítit, že lidi jsou hodně naštvaní a že by místo Trumpa třeba mohli zvolit někoho jiného, kdo by neměl tak dobré vztahy s těmi představiteli toho velkého biznesu. A já osobně si myslím, že Američani posledních minimálně několik desetiletí, zhruba tak od pádu Sovětského svazu, prosazujou politiku, která vychází z filozofie, ta kniha vyšla i v češtině, jmenuje se Velká šachovnice, napsal to Zbigněv Březinský. Jde o to, že vlastně Američani jsou, pokud by se dokázala spojit Asie s Evropou v ekonomické oblasti, vyšachovali by totálně americkou část světa, americké firmy, teda
nadnárodní americké firmy, firmy nadnárodní, které jsou různými způsoby, sice nejsou jako přímo americké, ale jsou propojené s tím americkým kapitálem, a tomuto všemu má zabránit vlastně chování Spojených států v posledních desetiletí, kdy vlastně Spojené státy jako stát nehájí zájmy svých občanů, ale fungují jako ta fyzická část, ta pěst toho globálního kapitálu, který se snaží udržet svoji pozici vedoucího hráče na globálním hřišti. Proto i přítomnost v Afghánistánu, když se podíváte na mapu světa, tak co je Afghánistán? Afghánistán je zatím jediný způsob, jak se americké nadnárodní firmy můžou dostat do střední Asie. Pokud Američani opustí Afghánistán a bude tam režim, který nebude nakloněný americkým firmám a nadnárodním firmám podporujícím americké firmy, tak Američani ztratí přístup, protože pak už tam máte jenom Čínu, Irán a Kaspík, že jo, Kazachstán, Rusko, jo, to, že prostě mají, to je jediné jakoby takový vstup do střední Asie, proto se ho snaží udržet. V Syrii přišli o možnost vybudovat snadno levný transport pro ropu a plyn z oblasti Perského zálivu, takže i tam jsou zablokováni. Takže když se na to podíváme, cílem Američanů není stabilizovat a vytvářet stabilní režimy, ale naopak zasévat chaos. Proto i zájmy nás v Evropě se rozcházejí se zájmy Američanů. Pro nás v Evropě naopak je důležité stabilizovat i za cenu, že v té zemi, kterou potřebujeme stabilizovat, bude vládnout režim, který není úplně přátelský k nám, ale pokud se s ním dá nějak fungovat, dodržuje nějaké dohody, je pro nás lepší než chaos, který k nám posílá miliony uprchlíků, muslimských uprchlíků. Mm-hmm. Takže já osobně jsem toho názoru, že prostě bohužel, ale zájmy Spojených států a zájmy Evropy už se dávno rozešly. A Izrael, ten tam nehraje žádnou jinou roli než ten otloukánek, aby vlastně to bylo na koho svést, protože i Izrael nakonec je ten, kterého klidně obětujou, jenom aby prosadili svoje zájmy. To je zajímavý. To vypadá, když to takhle říkáte, že zájmy naše nejsou stejné nebo jsou proti zájmům vlastně to, co mají USA. To vypadá, jako kdyby ta vláda, která je ve všem, ta naše vláda, která je ve všem vlastně nápomocná na to, potažmo teda USA a Izraeli a podobně, jako kdybychom si ji nevolili, nebo jako kdyby si tam navolil někdo jiný, nebo co, já tohle tomu nerozumím, jo, protože jak to vidíte toto? No, já osobně to vidím velice jednoduše, je to prostě všechno divadlo, komedie pro tu malou část voličů, když se podíváte, kolik lidí chodí k volbám, je to velice málo lidí. A demokratický systém je nejlepší systém umožňující oligarchickou diktaturu, diktaturu přes média, takže vlastně i když část obyvatel si bude uvědomovat, že je nějaký problém, tak většina na to bude kašlat a druhá malá část, která půjde k volbám a bude volit strany, které svým chováním podporují ten režim, tak přehlasuje tu malou část, která si uvědomuje, že je problém. A tohle to si myslím, že je náš největší problém v Evropě, že vlastně přes vybudování velice štědrého sociálního systému, přes to, že vlastně ve školách už lidi nedostávají do takové kvalitní vzdělání, jaké dostávali za komunistické diktatury, tak to všechno vede k tomu, že lidi ztrácí zájem o to, co se kolem nich děje. Zajímá je, jak říká můj kolega, zajímá je jenom žrádlo, sex a zábava. A výsledkem toho je, že se nestarají o budoucnost sebe, svých dětí, své společnosti. Myslím si, že to je rozdíl třeba oproti situaci v Rusku, kde vlastně v momentě, kdy si lidé, kteří cítili vůči tomu státu nějakou odpovědnost, vůči té společnosti, uvědomili, co se tam prosazuje v době Jelcina, tak vlastně provedli to je převrat. To, co udělal Putin, je státní převrat. Akorát, že byl udělaný bez násilí a byl udělaný tak, aby se zabránilo tomu, aby ta společnost byla zničena takovým způsobem, jako je ničena Evropa. Mm-hmm. Souhlasím, pak se k tomu ještě možná dostaneme, k tomu projevu toho Putina, protože přesně o tom to prý bylo. Já ještě zůstaneme u té Ameriky. Pane Štefec, já jsem pokládal tu otázku panu Lhoťanové, on říkal, že na to není moc dobrý odborník.
na tu Ameriku, ale já se neptám jako odborníka, já se ptám prostě jako člověka, jak to cítí. Vy si taky myslíte, že to tak je, jak říkal pan Hoťa, nebo jak jsem to říkal já? Jde mi o to, kdo vy jako voják teda, jak je možné, že takovýto dokument, který je tam oštemplovaný těma největšíma, nejkulatějšíma razítkama, nakonec velmi rychle někdo druhý řekne, že to sice je pravý, že to je v pořádku, ale že to neplatí, že to vydal někdo, kdo to vydat neměl, nebo co já vím. Jak je to vůbec možné? Jak tohle to čtete? Co se tam děje v té Americe? Dochází tam už taky nějakému rozvratu i tady v těch prostě vojenských kruzích, protože to je docela síla tohle. No, já bych neřekl, že tam dochází k nějakému rozvratu. Ono spíše je to takový... Tenhle ten konkrétní příklad, samozřejmě. Víte, můj osobní názor je ten, že v současné době prezident Trump bude hledat, zejména pro to druhé volební období, cesty k tomu, jak splnit ten slib předvolební, který dal ještě v tom prvním, předtím, než byl poprvé zvolen prezidentem, kdy slíbil, že vrátí americké vojáky domů z Iráku a z Afghánistánu. A on začal podnikat konkrétní kroky tady k tomuto. Samozřejmě ten dokument, který se objevil, mohl mít mnoho různých příčin. Mohl to být balónek pokusný, co se stane, jak se na to bude reagovat, jak na to budou reagovat média. Mohl to být vlastně iniciativa nějakého, jak se říká, blbce v systému, který nějakým způsobem špatně pochopil konkrétní pokyn nebo informaci, kterou dostal. Ale mohl to být taky skutečně svým způsobem určitý efekt boje uvnitř americké armády mezi těmi nejvyššími představiteli, který se svým způsobem velmi rudimentálně a dalo by se říct na takové primitivní úrovni relativně projevuje i v rámci armády České republiky občas. Takže já bych to nijak tomu nepřikládal nějakou zásadní váhu v tento moment, protože ten efekt, který to mělo, byl prakticky nulový, čili z mého pohledu to možná byl skutečně spíše takový ten balónek, co se stane, když se něco takového objeví. No. Ale jinak, osobně, když to řeknu tak, jak to tady poměrně precizně Lukáš definoval, to znamená ten pohled na celý ten obecně problém toho, jak funguje ten americký systém, s tím se dá do značné míry souhlasit, protože Spojeným státům vyhovuje velice dobře, když panuje na značné části světa chaos, protože tím pádem není, ten svět se nesjednocuje a není schopen se postavit vlastně tomu, že Spojené státy skutečně fungují, oni se snaží pořád si udržet tu roli světového četníka, tu roli number one, prostě udržet petrodolar na určité úrovni, aby to fungovalo, protože oni vědí, že v momentě, kdyby se přestalo platit to černé zlato dolary, tak tam vznikne obrovský problém skutečně ve Spojených státech a z tohohle pohledu je pro ně obrovským rizikem Čína, je pro ně obrovským rizikem vlastně to Rusko a víme, jak dopadl Irák, který se snažil svého času zavést platby v eurech za ropu a podobně. Takže to jsou věci, které skutečně fungují a ta dlouhodobá politika vytváření chaosu po celém světě těm Američanům skutečně vyhovuje. A ono, víte co, ono to je vidět, je to od těch nejnižších úrovní státních až po ty úrovně mezistátní. Když si vezmete, tak svého času v České republice byly zlikvidovány, JZD Slušovice bylo zlikvidováno. Ano. A bylo zlikvidováno z jednoho prostého důvodu. Byl to jediný ekonomický útvar, který byl schopen se postavit privatizaci a vlastně tu privatizaci rozjet jako privatizaci po Česku a de facto zabránit rozprodání České republiky do zahraničí.
Totéž byl problém Jugoslávie na úrovni, dejme tomu kontinentální. Tohle bylo na úrovni státní. Na úrovni kontinentální to byl problém Jugoslávie, kdy Jugoslávii bylo potřeba zničit, protože by mohla být protiváhou Evropské unie. A mohla by být velmi ekonomicky silným prvkem, který by nějakým způsobem byl schopen se vlastně sjednocovat státy, které by se na ně navázaly. Daleko v mnoha případech raději na ten jugoslávský svaz, než na tu Evropskou unii. Takže bylo potřeba vyvolat válku v Jugoslávii. Ano. A jde to i do dalších úrovní, až na kontinentální úroveň, v tomto smyslu Venezuela a tak dále, kdy to potom už běží skutečně na úrovni celých států a soustátí, nebo Rusko, kdy tam vlastně byla snaha ho zlikvidovat a kompletně ho dostat na úroveň vlastně kolonie, což se nepovedlo. No a není to právě ten problém, který právě má ta Amerika, to, co dělá, jak je možné, když to všichni tak to vidí, nebo si myslíte, pane Lukáši, že ty naši politici, a nejenom politici, ale i někteří herci, a já nevím, kteří jsou s tou Amerikou, tak tohle všechno nevidí, anebo to je už ta společnost tak zvrhlá, že je to normální říkat si, no ale to je jejich zájem, do toho jich nebudeme kecat. Náš zájem všech států na světě, zájem je jiný, má jinou váhu z hlediska práva, z hlediska lidství, než zájem nějakých Američanů. Kdy to přece nikdy nemůže dělat dobrotu. Proč se k tomu stavíme tak liknavě? Když bude za chvilku zájem Ameriky nás nějakým způsobem zlikvidovat, tak nás zlikvidou a ani nemrknem. Co na to ty naši politici? Rozumíte, to je takový podivný. Mně to připadá, že už normální selský rozum, normální lidský myšlení už absolutně nefunguje. Že už je to prostě, Amerika řekne, to je tak silná, to víte, co můžeme dělat, musíme se podřídit, musíme hold to. No ale přece nemůže být takový vlez do prdelkové. Teď se to tady ukazuje všude. Všude to pořád ukazujou, že oni mají přátelé jenom do té doby, dokud je potřebujou. Naposled to bylo s Kurdama, že jo? Teď to víme dobře, jak to dopadlo s Kurdama, jak je podrazili všechny, který měli za přátelé. I ten Sulejmaní dokonce bojoval na straně Ameriky proti Islámskému státu. Hodně ostře, díky němu se podařilo lecos udělat. To vy určitě víte, pane Lukáši, ale když Amerika už nepotřebuje svého kamaráda, no tak ho zlikviduje. Nemělo by to být takový memento pro ty ostatní státy, ostatní politiky, aby té Americe nelezly do toho zadku. Vždyť dopadnou stejně. Ta Amerika to nemůže táhnout do nekonečna takto tímto způsobem, protože vidíme, že síly se dost obrací. Takže jak vy to vidíte, pane Lukáši, tohletu situaci? No, já osobně si myslím, že ten důvod, jako těch důvodů je víc, tam není jeden důvod. Jako co se týče našich politiků, hodně je to takový idealismus, kdy já se s tím setkávám hodně u lidí, kteří tvrdí, že jsou konzervativci. Mm-hmm. Ve skutečnosti kolikrát na nich člověk spíš vidí, že jsou neokonzervativci, protože jako jejich pohled na svět je jednostranej. Cokoliv, co vlastně jde proti jejich pohledu na svět, tak odmítají uznat, i když to jsou neprůstřelná fakta. Já vám řeknu takovou příhodu, co jsem slyšel, nevím, jestli je pravdivá, ale když neokonzervativci poprvé ještě za dob Sovětského svazu se dostali k rozhodující moci ve Spojených státech, tak začali pátrat po vysoce moderních sovětských zbraních, aby ospravedlnili americký zbrojní program. No, samozřejmě je nenašli. A jejich závěr nebyl ten, že Sověti nemají moderní zbraně. Jejich závěr byl ten, že Sověti mají tak moderní zbraně, že to nemůžou prokázat. Jo, takže tohleto myšlení těch lidí je takové jako překroucené.
je hodně takové idealistické až fantazijní a oni prostě věří opravdu tomu, že kde jakou sviňárnu udělají lidé ze západu nebo politici ze západu, takže i když je to sviňárna, tak je to v pořádku, protože je to pro dobrou věc. Je to takové to římské přísloví, že účel svítí prostředky. Tak takhle tihle lidé uvažují, takže s nima není možné vést logickou diskuzi o nějakých zásadách, morálce nebo faktech. Spíš osobně si myslím, že to, co popisujete, ono to není tak jednoduchý, protože já třeba nejsem přesvědčený o tom, že by ta Evropská unie se tak rychle rozpadla, i když má obrovský problémy, nebo že ten americký vliv tak rychle upadne, protože Američani mají jeden obrovský, nebo ne jeden, více, mají víc takových obrovských nástrojů, které umožňují jejich systému, který vybudovali na světě, přežívat, i když přináší chaos. A to je to, že vlastně je tam velká možnost pro individualitu. A zároveň je tam obrovský liberalismus. Když si srovnáte, když to nazvu otevřeně, když si srovnáte dnešní totalitní režim na západě, který je ve své podstatě stejně totalitní v těch projevech umlčování opozice jako ten režim na východě, tak to umlčování probíhá úplně jinak. Ono vám doma neklepá nějaký prostě NKVD nebo KGB a nejste posíláni do gulagu. Je to uděláno tak, že se počítá s určitou částí společnosti, že bude opoziční, tak ta se nechá působit, akorát je kontrolovaná. Ten, kdo moc vyroste a začal by představovat hrozbu, tak ten se nějakým způsobem utne, buď se zastraší, nebo se prostě pod nějakou záminkou zdiskredituje, nebo případně v nejhorším případě má nějakou nehodu, ale to jsou obrovské výjimky. A jinak se nechává ta opozice existovat, protože se zároveň může říct, podívejte se, vždyť my tu máme opozici, tak my nejsme totalita. Ale skrze média, skrze ovlivňování v zákulisí, ten režim si pořád udržuje kontrolu, nebo ti lidé, kteří tvoří ten režim, který stojí mimo oficiální politiku, si udržují kontrolu. A díky tomu ten systém funguje, protože i ti, kdo jsou jeho odpůrci, tak budou radši odpůrci západu na západě, než odpůrci Číny v Číně. Protože v Číně se s váma nikdo mazlit nebude. Jste odpůrce, jdete do koncentráku nebo vás rovnou zastřelí a rozeberou na orgány. Takže ten americký model nabízí určitá pozitiva i pro svoje odpůrce a spousta těch odpůrců je si toho vědomna. A zároveň zatím tady neexistuje systém, který by nabízel alternativu. I ten ruský systém v dnešním Rusku je teprve ve vývoji a ještě nikdo nemůže stoprocentně říct, že až odejde Putin, že bude pokračovat stejně relativně dobře, jak byl doteďka. Jak říká jeden americký historik, v Rusku není problém, kdo vládne, ale v Rusku je problém střídání moci, protože osvíceného vládce může nahradit nějaký totální magor, který zničí všechno, co ten osvícený vládce udělal. Takže já si myslím, že nás spíše čekají desetiletí chaosu, desetiletí postupného úpadku Evropské unie, postupného úpadku americké moci a je otázka, jestli budoucí nějaká mocnost, která bude nějakou dobu zase dominovat, vznikne u nás nebo vznikne třeba v Ázii. No dobře, to bylo docela vyčerpávající. Já bych tam dal jednu písničku, protože máme hodinu pořadu za sebou, jestli teda souhlasíte. Napijeme si, odpočneme si a budeme dál pokračovat tu druhou hodinku. Ano, takže jedeme. Naši zem, proti šmejdům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. Pravda vyjde ven. Na prý nám vyhlásili válku, na co bejsbolovou pálku, sílu mají jen na dálku, na ponetu plivou jen. Zaný jsou chodníky slávy, s radem naplněný sály, to aby se
vždycky jenom získaj lidi bez svědomí, až jednou u božího soudu opustí svou rodnou hroudu, že plavali jen proti proudu, možná si uvědomí. Naši zem proti šmejdům, proti všem nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem proti šmejdům, proti všem nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem proti šmejdům, proti všem nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem proti šmejdům, proti všem nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Tak, jsme tu opět ve vysílání po pěkné nové písnice od kapely Ortel. Alba, který se jmenuje Diktátor. A skladba se jmenovala Gestapo, no nemá to chybu. Tak, jsme tu opět a já bych teď dal slovo panu Lhoťanovi, který přišel určitě s tématem, který je neméně zajímavý. Nicméně ve světle právě těch událostí, které se udály na Blízkém východě, to jaksi úplně zapadlo. I když je to velmi, velmi, velmi důležitá záležitost, která se odehrála tady u nás. Takže pane Hotian, můžete začít s tím, jak se jmenovala, Šeda, Dach, nebo nějaký takový hrozný jméno. Ano, Šehadech. Šehadech, ano. Takže prosím, máte slovo. No tak já osobně považuji jako za v současné době pro nás v Čechách nejzajímavější téma, tak soud právě s tím Sámerem Šehadehem, který byl místopředsedou muslimské obce v Praze, byl pražským imámem, jezdil kázat do všech mešit v České republice, na Slovensku, v Rakousku. Jeho radikální názory byly známé už od roku 2005, kdy měl první rozhovor v Lidových novinách a hovořil o tom, že schvaluje sebevražedné atentáty na izraelské civilisty. Já jsem na něho upozorňoval ve své knize Islám a islamismus, upozorňoval jsem v článku pro časopis Reflex v roce 2013 na to, že tady buduje vlastně vlastní muslimský soudní systém a BIS tvrdila, že žádný problém není, že tady ano. Vlastně žádný takový radikál není a vlastně dokonce, když se na to podíváte, tak oni ho nesoudí za to, že chtěl pomáhat teroristům. Oni ho soudí za to, že pomáhal teroristům. Ano. A teď si musíme položit otázku, jak je možné, že někdo odsud z České republiky organizoval a vysílal, protože on tam neposlal jenom peníze, on tam poslal několik lidí. Že tam poslal několik lidí, že vybral peníze a poslal je tam a BIS nic neudělala. Naopak, já si myslím, že ještě jak ne, nechci říct kryla přímo, ale když na to někdo upozorňoval, tak vím, že byla taková aférka, že na to upozorňoval a oni pomalu ještě napadali toho, který na to upozorňoval, že je nepřítelem toho islámu a že, jo, že vlastně napadá je. A nejenom oni, ale i politici.
známí politici z těch známých sluníčkovských stran, ty se ho taky zastávali neskutečným způsobem. Tak jako tak... když se podíváte na web Tomáše Halíka, tak pořád ano. se tam ještě chlubí, že ano. vlastně je členem společného hlasu muslimů, židů a křesťanů a mezi muslimy je ten sám jmenovaný. Takže i Halík se chlubí tím, že vlastně byli ve společné skupině, jo? Ano, což mi přijde tak. velice vtipné. Ale jako já vám to řeknu takhle. Na to je třeba totiž, na to je třeba totiž posluchači a diváky upozornit přesně na tady ty vazby. Protože tady vidíme, kdo je kdo, ano, a kdo za co kope, kdo za koho kope, kdo co zatajuje, kdo co vyzdvihuje a podobně. Takže tady to vidíte úplně jasně, tady se to úplně ukázalo teď. Tak, pokračujte dál. No tak samozřejmě, jako podívejte se, já osobně samozřejmě nemůžu jako teďka zveřejnit žádný důkaz nebo jméno člověka, který by to mohl potvrdit, protože ho nechci ohrozit, ale samozřejmě moc dobře vím, že o tom všem BIS věděla. Jenomže BIS společně se zahraniční rozvědkou civilní má svoje vlastní zájmy. A oni tyhle ty radikály, kteří sice tady ten radikalismus dělají, ale zároveň tady nechtějí odpalovat žádné bomby, tak oni je chrání, protože je využívají jako svoje kontakty, jako svoje informátory v té globální síti těch islámistů pro svoje vlastní zájmy. Málo kdo ví, že vlastně česká zahraniční rozvědka ve spolupráci s BIS se podílí, nebo přesně řečeno podílela, nevím, jak je ten aktuální stav, protože jsem se o to nezajímal, ale podílela se na podpoře islámského extremismu na Kavkaze proti Rusku. Málo kdo ví, že v Praze bylo centrum jedné z těchto skupin a BIS to všechno chránila. Teprve česká policie na základě informací předaných od kolegů z Ruska musela zasáhnout, protože jinak Rusové vyhrožovali, že zveřejní tyhle ty informace o tom, že české tajné služby chrání teroristy z Kavkazu. Takže jako tyhle ty věci pod povrchem v té globální zpravodajské síti jsou, vybublávají na povrch. O Češích se říká, že tak jak za Sovětů byli sovětštější než Sověti, tak dneska jsou američtější než Američani. Takže je to taková prostě bohužel jako špatná pověst České republiky. Možná bych ještě k tomu dodal, že si vzpomeňte na případ Fajád. Libanon, únos českých agentů, to všechno byla jedna velká prostě mezinárodní zpravodajská akce, kde si Češi mysleli, že si můžou hrát prostě na někoho, kým nejsou. A samozřejmě na to dojeli. Ale zpátky k tomu, k té podpoře toho islámského terorismu. Já vám můžu říct, že už v roce 2013 jedno alternativní médium a jeden, byly to noviny, ten druhý zdroj jsou noviny, komunistické noviny, Halo noviny, které zveřejnily rozhovor se šéfem studentů, syrských studentů v České republice, který hovořil o tom, že jsou informace, že tu někdo sbírá podporu a posílá peníze a v alternativním zdroji dokonce byly zveřejněny screeny z jedné webové stránky. Vzpomínám si na to. Podporující vlastně ty džihadisty, kde byla vlajka České republiky u jednoho džihadisty, takže v roce 2013 už to bylo i v alternativních médiích to, na co teďka přichází ty hlavní média, které referují o tom soudě a věřím tomu, že kdyby to šlo a mohli ten Sámerův případ zamést pod koberec, tak bychom se možná o něm ani nedozvěděli, protože BIS by ho nechala zakrýt. Jenomže díky tomu, že se to dostalo k ministerstvu vnitra, kde naštěstí ještě je dost policistů, pro které je důležité naše bezpečí a ne nějaké zákulisní hry, tak oni se do toho pustili a dotáhli to, kam dotáhli. Takže my vlastně jsme v kuriózní situaci, kdy ministerstvo vnitra se snaží bojovat proti islámskému radikalismu v České republice a BIS se tento radikalismus snaží chránit, jo, což je prostě velký problém. BIS by naopak měla být ta, která když zjistí ty informace, je předá policii a policie je zasáhne. Kdo je ten šéfem to BIS? Není to ten slavný Koudelka nebo ten... Kdo to je, pane Štefec, šéfem BIS? No, je to pan Koudelka. Pan Koudelka. Tak to vidíte. Mě úplně děsí ta představa, když tady pan Hlučan říká, že BIS má své vlastní zájmy.
Je to vůbec možné toto, aby to tak bylo? To je něco, co je úplně šílené, pane Štefec. Proč teda? A myslíte si, že to tak je, že BIS má své vlastní zájmy? A jaké jsou to ty jejich vlastní zájmy? Potažmo teda pana Koudelky, protože kdo jiný by měl mít ty zájmy než pan Koudelka teda v tom případě? Tak ono, víte, to je otázka. Opravdu zajímavá. To jo, teda, protože to je úplně děsivý. Tohleto, když je slyším. To děsivé, protože já vám to řeknu asi takhle. Nemáme jenom BIS, máme samozřejmě i vojenské zpravodajství. A to vojenské doufám, že ty nemají také své zájmy. A další zpravodajství, no. Že zase nemají také své zájmy. Protože to by byla úplná katastrofa. To je otázka, protože když si vezmete kauzu vlastně bývalého premiéra pana Nečase, kdy se říkalo, že vojenské zpravodajství řídila paní Naďová, dnes Nečasová, Nová, a že úkolovala vojenské zpravodajství ve smyslu, aby sledovalo paní Nečasovou a nikdy se neřeklo vlastně, proč by to dělala, jenom údajně tam padaly takové, že potřebovala nějaké informace pro to, aby donutila pana premiéra k rozvodu. Samozřejmě to není pravda, to je v podstatě jenom zástěrka, je to mlha, protože to obranné zpravodajství nebo to vojenské zpravodajství se z toho stala vlastně taková víceméně polosoukromá firma Čmuchálek a spol. Jejímž hlavním úkolem byla diskreditace lidí, kteří nějakým způsobem se stavěli proti konkrétním krokům v rámci rezortu obrany, ale nejen v něm, bylo to i jinde. A vlastně tam vznikla určitá kamarela, která byla spojená s vojensko-průmyslovým komplexem, dá-li se tomu tak v České republice říkat, a byla navázána na konkrétní velké dovozní firmy, které jejich zájmem bylo prodávat předraženou výzbroj, a to pokračuje pořád, ano, armádě České republiky, a inkasovat za to neskutečné peníze. Dám příklad protiletadlového kompletu RGB 70 NG, který Česká republika v horší konfiguraci nakoupila 2,5x dráž loni a letos, nebo předloni a loni, 2,5x dráž než Argentina, která není ani členem NATO a není ani členem Evropské unie, a kupovalo se to ze Švédska. A co teď tak, vrtulníky, že? Slavné no, vrtulníky to pominu, to je úplně jiná kategorie průšvihu. No. Takže to vojenské zpravodajství vlastně fungovalo jako instituce, která diskreditovala lidi. Konkrétně mě podsunuli mi nějakou pistoli do auta, podstrčili mi nějaký dopis, který někde údajně jsem měl někam poslat a podepsat. Podávali mým jménem trestní oznámení, sfalšovaná trestní oznámení na moje přátele a podobně. A totéž to nebyl můj případ, to byl případ, známý případ pilota Karla Daňhela, byl to známý případ, ne už tak známý samozřejmě, ale Jaroslava Řehy, což byl šéf určité části generálního štábu, která se stavěla proti tomu, aby armáda České republiky koupila ten ekonomický informační systém, teď si nespomenu na ten název, SAP, místo informačního systému logistiky, který v současné době používá asi 15 zemí NATO a mimo ně spousta dalších zemí českého systému informačního. Takže chtěli koupit německý SAP, který by vlastně umožnil vhled německé armády v plném rozsahu do systému hospodaření armády České republiky a podobně. Takže vlastně oni dělali přesně to samé, co udělali vůči paní Nečasové, kdy sledovali a hledali určité informace, a bylo to vázané na to, že paní Naďová byla velmi dobrá kamarádka bývalého šéfa vojenského zpravodajství pana Páleníka, tak přesně v tomtéž vlastně ránku to fungovalo proti spoustě ostatních lidí, kdy byla snaha je zdiskreditovat, hodit jim na krk něco, nechat je zavřít, nechat je soudit, nechat je prostě zastavit jim prověrky a vyrazit je z toho systému, aby nepřekáželi. Tak ona blízka svým způsobem se chová velmi podobně, ale samozřejmě je to na té civilní úrovni a je to víceméně na úrovni státu,
Rita Biska sleduje, ani nesleduje svoje vlastní nějaké zájmy v mnoha ohledech, ale stejně tak jako to vojenské zpravodajství sledovalo konkrétní zájmy, ekonomické zájmy lidí, kteří byli za ním a stáli i mimo tu politiku svým způsobem, tak to též dělá vlastně i ta Biska a ta sleduje vlastně zájmy lidí, kteří samozřejmě zase stojí mimo tu politiku a prosazují konkrétní věci. Ono, když se podíváte dneska na hlavu vojenského zpravodajství, je to bývalý detektiv od Pinkertonu, americká samozřejmě firma. Ano. Takže tam je zcela jasně bez jakéhokoliv vlivu, jakékoliv mocnosti, a je to v zájmu České republiky. A když se podíváte na historii pana Koudelky, nenajdete tam příliš odlišností a na to, čeho je všeho členem, tak dojdete k názoru, ano, to je přesně to, tady se tvrdě hájí české zájmy a nic jiného než české zájmy. Čili ono v celé Evropě to funguje v současné době tak, že skutečně největšími ochránci radikálních, vlastně těchto radikálních muslimů, ono takhle, ono těžko říkat radikálních, protože buď jste muslim, nebo nejste muslim. Ale takových těch, to prosazování a šíření těch názorů a těch lidí, kteří jsou aktivními šiřiteli těch nástrojů, těch názorů a jsou dostatečně silní na to, aby dokázali prosazovat, tak samozřejmě v rámci celé Evropy to tak funguje v současné době, protože skutečně největšími nepřáteli radikálních vystoupení, to znamená různých útoků, vražd, teroristických činů, výbuchů a podobně, v Evropě nenajdete větší protivníky reálně a větší práskače, než jsou šéfové tady těch různých náboženských obcí a podobně, protože jim vyhovuje zneužívat evropský takzvaný demokratický systém, respektive to, čemu my říkáme demokratický systém evropský, a využívat ho k tomu, aby dosáhli toho, co požadují, nebo co, o co jim jde, aby dosáhli vlastně převahy islámu a aby dosáhli politického vítězství a víceméně bez krve prolití až do určité doby, kdy skutečně budou dostatečně silní, aby toho mohli dosáhnout, tak se snaží dostat vlastně k té politické moci a ke zvyšování vlivu islámu tou cestou postupného narůstání a nikoliv převratem nebo útoky, protože vědí, že v mnoha zemi, zejména bývalé východní Evropy, tu pozici nemají. A vlastně tím, že by došlo k nějakému krvavému převratu třeba v některé zemi západní Evropy, nebo o pokus o něj, by zásadním způsobem jim zhoršilo pozici především v té východní Evropě v současné době. To je naprosto absurdní všechno, co se děje. Opravdu už nechápu. No není to absurdní, je to logické. No, logické, ale jde o to, z jakého pohledu, jo? Protože všichni jedným hlasem říkají, chceme tu demokracii a demokracie je ta vláda toho lidu. Kdo Krista Pána ještě dneska má zájem, aby bylo dobře těm lidem, kteří na ně pracují? Vůbec nikdo. Já se opravdu už divím všem těm lidem, že ještě chodí volit, protože přece všichni vidí, že už je to úplný nesmysl. Ano, pane Hlťan, no, já jsem jenom chtěl říct, že to se musíte podívat, ale na ten důvod, jo, přijde, že vlastně možná vy, stejně jako spousta dalších lidí, žije v představě, že dneska většina pracuje a živí nějakou menšinu a proto je snadná revoluce, ale podle mě jako proti těm, když to nazvu jednoduše parazitům, proti tomu režimu, který na těch parazitech stojí. Jenomže to je omyl. Tohleto pravidlo platilo někde ve středověku, platilo v novověku, než nastoupila definitivně průmyslová revoluce. A když to řeknu přeneseně, tak dneska stačí, když 20% lidí bude vytvářet reálné hodnoty a 80% na nich bude parazitovat. My říkáme dokonce jako 10% stačí. No jasně, ale jako to, jako říkám, já to nebudu nějak jako přesně specifikovat, říkám to jenom obrazně z toho důvodu, že pokud 10 nebo 20% lidí vytváří hodnoty a ten zbytek na nich parazituje, tak dopak v té demokracii udělá revoluci? Ti paraziti, kteří parazitují na těch 10-20%, no ti určitě ne. Takže jako to, co říkáte vy, vlastně musíte si uvědomit, že vy mluvíte o té menšině,
která reálně vytváří hodnoty, na které se pase ten zbytek. Různí příjemci dotací, různí státní zaměstnanci, kteří jsou tam nedbyteční. Potřebujete hasiče, potřebujete policisty, potřebujete stavitele silnic, ale nepotřebujete armádu různých úředníků, jejíž jediným úkolem je buzerovat obyčejné lidi, aby neměli moc času přemýšlet nad tím, že by to šlo všechno dělat levněji a líp. Jo, a to je jedna věc. A druhá věc je, že když tady hovořil pan kolega Štefec o vlastně tom té snaze těch muslimů, těch islámistů a všech těchto skupin kolem islámu dostat se k moci, tak si musíme uvědomit, že v tomhletom směru je nejlepší projekt Evropská unie a prohlubující se integrace. Protože v momentě, kdy dokončí tu prohlubující integraci a ta Evropská unie bude státem, tak to bude stejné, jako u nás dneska v České republice. Vy si můžete v nějakém okrese na Moravě myslet, co chcete, ale lidé ve volbách zvolí vládu, která v Praze nějak rozhodne. A když bude sjednocená Evropa, tak si východní Evropa bude moct myslet, co chce a nemusí tady být ani jeden muslim. Ale Západ ji přehlasuje, protože Západ, Německo, Francie má tu většinu. Jo, takže tohle to je ten problém. Náš problém není jenom migrace, náš problém je sjednocující se Evropa podle dnešního modelu, která vlastně má ideologii, že jo, multikulturalismu, ideologii toho nového socialismu, krytého tím zeleným údělem, a do toho ještě ten příliv těch muslimů. A ti muslimové samozřejmě nejsou tak jednotní, jak to vypadá, ale co je pro každého muslima, ať je jakékoliv frakce, když dojde na lámání chleba, islám je nejdůležitější, muslim je nejdůležitější. Takže málo který muslim se přikloní k nemuslimovi, když si má vybrat mezi muslimem a nemuslimem. A v tomhletom směru si myslím, že náš největší problém celkově je, že vlastně my nemáme v Evropě nebo v Euroázii nikoho, kdo by byl schopný se postavit reálně za ty, co jsou proti té islamizaci, protože když se podíváte do Ruska, to je tisíckrát lepší multikulturalismus než v Evropě, protože v Rusku to pochopili jednoduše. Seš muslim, podporuješ Rusko, seš náš. Já jsem viděl spoustu videoklipů, co vysílá ruská televize ve svém programu, kde prezentuje tu vyspělost Ruska, kde vidíte buddhistické chrámy, mešity, pravoslavné kostely, synagogy, jak jsou všichni muslimové, křesťané, židé jednotní v tom Rusku, jak jsou společně. Putina a spol jste nikdy neslyšeli mluvit škaredě o islámu. Naopak, chodí do mešit, mluví hezky, protože má na svém území, které má pod kontrolu, obrovskou muslimskou menšinu. Ale jaký je rozdíl mezi Ruskem a Evropou? V Rusku pochopili, že není podstatné, jestli ti lidé budou říkat, že jsou muslimové nebo ne. Podstatné je, co si budou myslet. Takže to je zkušenost, kterou Rusové mají už z dob Sovětského svazu, kdy Sovětský svaz, že ho infiltroval všechny ty církve, nejenom pravoslavnou, nejenom katolickou, ale infiltroval i muslimské církve. Tam si KGB, dneska FSB, dosadila svoje lidi, kteří upravují výchovu a výklad islámu tak, aby byl v kontextu ruského pojetí světa. A když se podíváte třeba do Čečenska, jak mluví čečenský šéf Kadyrov, tak tam nevidíte, že by mluvil proti pravoslavným křesťanům, že by mluvil proti Rusku. On naopak říká, že muslimové musí podporovat Rusko, protože Rusko chrání islám před útoky ze západu. Takže jako ta situace je pro nás velice těžká, velice komplikovaná. A já bych ještě závěrem řekl, že proto i my v konfliktu s tím islamismem, s tím politickým islámem, s tím islámem, který je úplně takový, jakýho podle ortodoxního islámu chtěl Mohamed, prohráváme z toho důvodu, že v Evropě tohodle nikdo není schopen.
No, abych pravdu řekl, já tomu přestávám úplně rozumět všemu, protože to je fakt na mý myšlení asi už hodně, hodně, hodně složité, hrozně komplikované. V každém případě já vždycky si porovnávám to, co říkají naši politici, teď jste jako mluvil o Rusku, tak co říkají o Rusku. Vy říkáte, že to tam je zase nějak jinak. No, co si mají lidi vlastně myslet už o tom, protože toto není možný, aby běžný člověk, který chodí do práce, i do toho úřadu třeba, který nic neprodukuje, ale chodí do té práce, do toho úřadu, aby takovéto informace měl, a i kdyby je měl, tak dokáže je vůbec zpracovat, vzhledem k té masáži, která tady neustále z té televize a z toho mainstreamu jde. To, co jste říkal vy teďko, pane Lukáši, to je naprosto neuvěřitelný, že jo? Protože, ale na druhé straně velmi pochopitelný. A vidíme, že vlastně na čem, nebo o co má zájem Rusko a o co má zájem USA. Ano, Rusko má zájem spíš věci jako sjednotit, spolupracovat, vypadá to tak skutečně, a USA má spíš zájem úplně opačný. USA totiž a vůbec ta celá kultura západní má stále čím dál tím větší pocit, podle mě, že ničím jiným než silou, intrikami, podvodami a podobně se nenechá nic vlastně jaksi vyjednat. Bez toho, že by prostě oni úplně upadli. Tak a teď dám slovo panu Štefcovi. Co mi na to povíte? Je to tak, nebo se zase mýlím, nebo pane Štefec, nebo mi opravíte nějak, nebo... Ještě než začnete, já tu mám telefon, zkuste si to nějak mezi tím, proto já tu mám telefon, já ho vezmu do vysílání. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, posluchač Východní Čechy Jaroslav, dobrý večer, zdravím vás všechny tři pánové, je to výborný pořad, dneska opravdu se člověk dozví věci, které se jen tak nedozví. Ano. Jsem za to moc vděčný panu Lhoťanovi, panu Štefcovi. Ještě jenom chci podpořit pana Lhoťana, jak přesně říkal to, jak mu říká ten jeho kamarád, o co dneska jde. Žrádlo, zábava, sex. Na to se přesně můžeme dívat v televizi. Samá reklama na žrádlo, samý vaření na všech programech. Zábava, spousta nesmyslných soutěží úplně vypatlaných, prostě bez jakýkoliv nějakého náboje, bez jakéhokoliv rozumu. No a o sexu to ani nebudu mluvit, že jde to všude, je možný. Ale chtěl jsem se zeptat, využiju toho, když tam máme takové odborníky, zvláště pana Ševce, ohledně vojenství. Ano. A chtěl bych se zeptat, co říkáte, zeptám se vás všech, že vláda podpořila návrh zákona, který má zatrhnout organizování domobrany. Vyšlo to včera, myslím, a dokonce předložili návrhy pan Kobza z SPD a pan Ondráček z KSČM. No, nazveme to občanské hlídky, které teď se formujou tam u té Prahy, jak je tam ta banda těch zlodějů, tak oni to nazývají občanské hlídky a chovají se prakticky jako ta domobrana. No, tak Češi si vždycky dokážou poradit. Ano. A viděl jsem přímo video, že kdy vlastně Hamáček mluvil ale pro nějaký, jestli byl Český rozhlas nebo pro koho, tak tam vlastně říkal, že nejsou zvědaví na nějaký takovou domobranu, na vojáky, který byl mi tady napsal domobrana, že oni vlastně suplujou ta domobrana armádu, nebo armádu policii, to, co má dělat policia, tak, že oni o žádnou tuhle domobranu nestojí, takže prostě tady jasně říká, že není zájem o ní a no, tak uvidíme. No, ale policie, jak je vidět, jenom s gengem pár zlodějů, který už to mají asi 200 vykrádaček, i když je mají natočený a to prostě se s nima neví rady, není schopná pomoci tím lidem, no tak čemu nám takováto policie, aby nás tady pozorovala za to, že jede blbě parkujem, nebo že někde překročíme trošku rychlost, nebo to. To je smutný, no. A nejlepší je ještě nakonec nejlepší je ta
částka, že z těch 200 tisíc, ta pokuta. No. No, kdyby se někdo odvážil vůbec se snad jenom oblíknout do maskáčů a jít do lesa a mít u sebe nůž. Tak, přesně tak. Jo. Takže vám moc děkuju, je to opravdu perfektní a dobrou noc, budu poslouchat. Mm-hmm. Dobře, pane Štefe, vzpamatujete si tu otázku a já bych ještě chtěl se zeptat na to, co jsem říkal já. Ještě nejsem tak starý, abych ji zapomněl tak rychle. Tak, teď jde o tu otázku, kterou tady položil pan posluchač, ale já bych chtěl ještě nejdřív navázat na to, co jsem říkal já. Taky si myslíte, že prostě ta západní společnost už je tak zdegradovaná a tak už si prostě myslí, že jedině co dosáhnou svého zájmu jedině násilím, prostě bojováním a takovýma to věcma, intrikama a podobně? Já vám na to odpovím asi takhle. Západní společnost... Ono, je to otázka, ona nezdegradovala jen tak. Ano. To byl skutečně dlouhodobý, já jsem se o tom svého času přel se svými kamarády sociology, který mi tvrdili, že takhle rozsáhlý projekt prostě není možný. A já říkám, ano, ten projekt je možný, je to naprosto jednoznačné. Existuje nádherná knížka, kterou tuším, že v roce 1927 je to novela taková, jmenuje se Trust DE, což je Trust Destroy of Europe a napsal jí pan, ruský spisovatel a filozof Ilja Ehrenburg. A ta je o vlastně plánovitém zničení, totálním plánovitém zničení Evropy ze strany Spojených států. A byla vydaná v roce 1927, a bylo to vysoce, jak bych to nazval, takové vizionářské dílko, které popisovalo způsob, jak byly postupně likvidovány jednotlivé země západní a východní Evropy, jakým způsobem, jaké metody. A vlastně nakonec tady existovalo něco jako středoevropská poušť, do které jezdili američtí miliardáři na dovolenou. A je to velice zajímavá knížka, taková inspirativní, a ono to souvisí s tím, o čem jsme se tady bavili, že vlastně už jsme o tom hovořili před nějakou dobou, že Spojené státy vlastně nemají přátele, mají jenom dočasné spojence a vlastně ona pořád platí ta známá, respektive ne všem známá Wolfowitzova doktrína, která říká, že Spojené státy vlastně se musí snažit o to, aby nevznikla konkurence, jakákoliv konkurence. A konkurencí je Evropská unie, konkurencí je Čína, Rusko, cokoliv, co by mohlo nějakým způsobem narušit ekonomickou hegemonii Spojených států, ekonomickou a vojenskou hegemonii Spojených států ve světě. A vlastně ten tlak. A víte, ono se tady u nás se honí, a bavili jsme se o té bisce, honí se tady čínské tajné služby, ruské tajné služby. Ale nikdo tady absolutně nemluví o tom, že největším vykradačem třeba českých patentů, nebo československých, později českých patentů, největším vykradačem ekonomických, dalo by se říct, výsledků, jsou Spojené státy v České republice a Německo. Kdy vlastně dneska nejsme schopni obnovit výrobu L610 jako letounu nebo L410 v těch rancích tak, jak byly postavené, protože prakticky na všem jsou americké patenty. Nemůžeme vyrábět tehdejší motory, které jsme vyráběli ve Valtrovce, protože na těch ty motory jsou zapatentované ve Spojených státech a kdyby je chtěla vyrábět česká firma, která je vyvinula, musela by si koupit americké patenty. Což je svým způsobem naprosto fascinující. Stejně tak jako svého času letouny L-159, které já považuji za vynikající stroje, tak vlastně Tvrdík je potopil na konkrétní pokyny konkrétních lidí. A tam vlastně došlo k tomu, že tehdy Boeing, který měl, přestože měl třetinový podíl v Aerovodochody,
tak rozhodoval prakticky o všem a on si na těch letounech vlastně jenom ověřoval technologie, které později použil na svých bezpilotních strojích. Na svých bezpilotních strojích, se kterými vyhrál tehdejší trendy, což byly vlastně proudové bezpilotní drony, které dneska lítají přes půl světa. Takže on si ověřoval některé technologie právě na těch 159-kách. De facto za české peníze, takže ten vývoj vyšel poměrně velmi levně. Ano, to byl výborný kšeft, to aerovodochody. Tohle je věc, která svým způsobem samozřejmě zapadá do toho, kontextu toho, co se vlastně v té Evropě děje. Co se děje v západní Evropě, co se děje v Evropské unii. A vlastně vychází to z toho, dobře, dneska má Německo obrovské slovo v Evropské unii, ale to Německo je stále okupovaná země. Patří tady, existuje něco, čemu se říká vázací akt a ten skutečně existuje. Ano. Existuje to, že o osobě kancléře, německého kancléře se rozhoduje ve Spojených státech. Včetně obsazení konkrétních politických pozic. A o prosperitě nebo neprosperitě Německa se opět rozhoduje ve Spojených státech. Takže to je věc, která je svým způsobem, vezměte si, kdo vlastní zlaté zásoby Německa. Vlastně Americe jsou uložené, takzvaně uložené ve Spojených státech. A nechtějí je vrátit nikomu, že? No tak jistě, to je celkem logické, protože to, že se dolar utrhl od zlata, to bude znamenat, že jednou se k němu bude muset vrátit, protože ten průšvih už je obrovský, ekonomický. Ano. Takže jenom tolik, že vlastně ta Evropa v současné době je skutečně nějakým způsobem velmi tlačená do kouta. A ono, vlastně bavili jsme se tady předtím o tom, že konkrétní lidé tlačí tu Evropu do něčeho, tlačí Českou republiku do něčeho. Je to naprostá menšina lidí. Ale jsou to lidi, kteří jsou členy Aspen Institutu, jsou členy různých nadací a podobně, které jsou placeny vyloženě natvrdo americkými penězi. Ono se hovoří o tom, že to platí Soros, ale ono to není tak úplně pravda. Jsou tady instituce, jsou tady konkrétní fondy, které jsou placeny z Německa, ale jsou placeny vlastně z toho Německa přes Spojené státy. Jsou tady konkrétní procesy, které jsou nastartovány a jsou opět tlačeny, jsou placeny a víceméně i řízeny z, dalo by se říct, ze strany Spojených států. A to platí po celé Evropě. Proto ta Evropa se takhle degraduje naprosto jednotně, protože to má jeden jediný, má to takovou tu základní myšlenku a má to jeden sjednocující program, který je nějakým způsobem někým definován a někým řízen. A jsou stanoveny konkrétní cíle, kterých má být dosaženo. Takže to je smutný. To je smutný. Zvláště, když proto si... já ještě jenom řeknu poslední věc k tomu. Mě různě o mě říkají, že jsem buď přívrženec Ruska, nebo já nevím čeho všeho možná. Nejsem. Já jsem tvrdým přívržencem České republiky a říkám, starejme se v první řadě sami o sobě. O sebe. Pročtěme si, naučme se zacházet s mezinárodními zákony. Prosazujme tvrdě svoje ekonomické zájmy. Prosazujme tvrdě svoje bezpečnostní zájmy. A starejme se o to, co vlastně třeba použijeme to, co funguje v Izraeli. Svého času jsme jim zachránili zadek a oni dneska svým způsobem se nám taky snaží pomoct. Pane Štefec, říkáte to velmi hezky, ale sám jste před chvilkou řekl, že Německo je tvrdě vazalem, dalo by se říci, USA. A my jsme ještě dál kolonií, víceméně všechny znaky kolonie tady jsou toho Německa. Jak můžeme se vlastně v této situaci, jak se můžeme starat sami o sebe? To je asi dost nereálné v této době. I když já jsem samozřejmě taktéž tím přívržencem. Nemůžeme se srovnávat s Izraelem, který opravdu je svým způsobem suverén. Ale my jsme vlastně kolonií Německa a to je ještě dál závislý, nebo je řízeno z Ameriky. Jsme naprosto na tom nejposlednějším místě.
I když to, co říkáte, je opravdu velmi, velmi, velmi dobré, velmi potřeba. Já bych byl taky proto. Ano, taky nejsme žádní příznivci Ruska, jak se nám taky kolikrát říkají, jsme dezinformační pro ruské rádio. Prostě tu nálepku máme hotovo. Vůbec nechápou, že jak nálepkujou. Takže je to asi velmi těžké toto, ale přesto věřím, tím nechci říct, že to nejde. Naopak, věřím, že by to šlo. Ale museli bychom se oprostit od těch našich některých politiků, nebo já nevím, kdo to tady vlastně má na povel. Já vím, že jsou za tím ještě další různý lobbysti a podobně, který tomu všemu velí. Různé ty zahraniční ziskovky, Aspen Institute, tak říkáte, a tadyhle ty všechny věci. Vím to, nicméně tohle to by mělo vědět mnoho lidí a právě to tady by se mělo začít. To znamená nejdřív se osvobodit od těchto parazitů a od těchto našich vykořisťovatelů. Dobře, já bych to tímto uzavřel tohleto a vrátíme se ještě zpátky, ale asi bych měl dát slovo panu Lukášovi, co se týče tý domobrany. Já nevím, jestli k tomu chcete něco říct, pane Lukáši. Ale to na základě předsudečné nenávisti například vůbec není problém nějak dokázat, že toto... Dobře. Právníků a víc lidí, ale myslím si, že někdo Hamáčkovi jeho plán těžce torpédoval a možná to ani Hamáčkovi zatím nedošlo. Já bych jenom se vrátil k jedné věci, kterou bych chtěl jako doplnit tady u kolegy Števce, a to je to, že když vy jste říkal, jakože proč tady nemáme někoho, kdo by tady udělal vlastně něco pro ty skutečně lidi tady u nás, tak já si myslím, že my máme těžkou pozici jako nejenom Česká republika, ale i jako Evropa, protože v Evropě v současné době nevím o zpravodajské službě nějakého státu, která by skutečně byla řízená lidmi, kterým jde o ten stát, o ty lidi. V Rusku to měli jednoduchý, protože Putin se stal šéfem tajné služby, takže si pojistil nejprve tajnou službu a ta tajná služba ho potom ochránila před tím, aby ho zlikvidovali. Ti, kteří chtěli to Rusko rozvrátit. Izrael má nejdůležitější složku v případě Izraele netvoří armáda, ale tajná služba. Bez tajné služby by izraelská armáda už nic nedokázala. Tajná služba je zajištěním izraelské bezpečnosti, protože má přehled, snaží se mít přehled o všech rizicích pro izraelskou společnost a armáda je až ten výkonný orgán, které to nebezpečí pro ty Izraelce odstraňuje. My v Evropě nic takového nemáme. Podívejte se na Českou republiku. Ani jedna zpravodajská služba tady není vlastenecká. Všichni dělají nějaké ekonomické a osobní zájmy těch, kteří je zrovna ovládají. Ano. Podívejte se na BIS. BIS udělala něco, co si nedovolilo ani gestapo, ani NKVD, ani KGB. BIS určuje, jaké tu máme mít zákony. To si nedovolilo žádný šéf ani v totalitním nacistickém Německu, ani v totalitním Sovětském svazu si šéf tajné služby nedovolil přikazovat politběru nebo Hitlerovi, jaké má mít zákony.
A BIS nám to nařizuje nejenom, jaké máme mít zákony, ale jaké máme mít i učební osnovy a podobně. To je něco neskutečného. Ale já si myslím, že ten, kdo tady reálně skutečně bude nastupovat do politiky s tím, že bude chtít reálně uskutečnit něco pro naše lidi, tak dopadne úplně stejně, jako dopadl německý bankéř Alfred Herrhausen, který vlastně chtěl, aby po roce 89 to v Evropě vypadalo jinak. Aby Evropa se nerozdělila na východní Evropu, která bude kolonizovaná Evropskou unií, Německem a podobně, a lidé tam budou žít tak, aby neumřeli hlady, ale zároveň, aby nežili v bohatství, a z toho, o co budou tihleti lidé obrání, se financuje západní společnost, ale on chtěl, aby celá Evropa se proměnila ve vyspělou sociálně-ekonomickou oblast. A co se stalo? Spáchali na něho atentát takovým způsobem, že i v německé armádě řekli, že by nebyli schopni ten atentát tak dobře udělat, což znamená, že ho musel udělat někdo velice, velice schopný, a ne komunisti z těch rudých brigád, kteří z toho byli obviněni. Takže podle mě ten, kdo chce jít dneska do politiky reálně, nejenom mluvit, ale reálně uskutečňovat něco pro lidi, nejprve musí dobře zajistit svoji bezpečnost a dobře zajistit to, aby v případě, že se mu podaří dostat třeba do vlády, tak aby jeho státní administrativa nešla proti němu. To je náš největší problém. Ty neziskovky a různé vlivové organizace natlačily do státního aparátu tolik svých lidí, že i kdyby tady někdo teďka zvolil v České republice tak vlasteneckou vládu, tak to nebo úředníci to budou tak dlouho sabotovat a budou spoléhat na to, že v příštích volbách ten člověk nevyhraje. Že tohle to jsou naše problémy. My nemáme dostatečně připravenou skupinu lidí, kteří by byli schopni nahradit místa těchto vší, které jsou v našem kožichu. Já si myslím, že to není jenom tady, ale prakticky v celém světě, v Americe, to bude asi v současné době taky, vidíme to, jak to tam vypadá. Teď tu máme posluchače, který se sem dovolal už hodně dlouho, tady čeká na telefonu, takže hezký večer, Jožko, na Moravu, ahoj. Prosím, ahoj, prosím, ahoj, nějak, prosím nějak, nemáme moc času. Velmi stručně a velmi objektivně. Předpokládám, že to máš pana Štefca. A pana Loťana, ano. Ano, děkuji. Zdravím pány kolegy diskutující. Takže urobím to v jednoduchosti a urobím jeden fór. Aby som odlehčil tu situaci. V Austrálii hořijou pralesy, hořijou pomalu celá Austrália, kde je Grétka, aby to hasila, jo? Takže to je jedna téma, která vám, ale čo sa týka zbrojných průkazů a podobných vecí. Pán Štefec, ja si myslím, že je veľmi, veľmi solidný odborník ohľadom vecí, čo sa týka zbrojných zákonov. Väčšího jedna. Ja som človek, ktorý jezdí do Ruskej federácie, však to o mne víš, ale co som tým všem říct? Jednoduchá vec, pánové, dámy a pánové, ktoré poslúchate Slobodný vysielač. Jednoducho, vemte rozum do hrsti a buďte sami, kým ste. A ja už som tam niekoľkokrát podal svoje myšlenky. Ja to řeknu takhle. Je to o nás, o národu. Je to asi takhle. Ti, kteří poslouchají Slobodný vysielač, je to proto, že vzali rozum do hrsti, ano, ale jde o ty ostatní, kteří neustále jsou pod propagandou právě toho mainstreamu. Tam je ten problém a těch je bohužel stále ještě ohromná většina. Hodně za sklamu, ale těch lidí je hodně a oni mají jediný problém. Nemají možnost dohledávat si informace, nebo oni nejsou vědomí toho, že ta informace, která byla vypustěna či už mainstreamem, alebo alternativou. Mm-hmm. Oni ten druhý klik to dohledání ty informace je velký problém. Ale přitom všude jsou. Dobře. Ano, jsou, Pavle, internet a vinku kontrole Deep Stateu, nebo já nevím co, či ta situace, ona situace, Irán, jo, tyto raketové útoky a podobné věci. Pánové, Pavle, vážím si tě, víš, už má znáš trošku. Celý problém jednoduchosti je síla. Ano, souhlasím. Je to o dohledání informací. Souhlasím. Můžete všechno, co můžete použít, jakýkoliv klíč, jednoducho. Když chcou vědět a chcou být vědomí, dohledám si informací. Ano, to je pravda, a souhlasím. A ty to aplikuju
já nevím, zvu, ako Maďar žijúci na Moravie, ľudia, hľadajte informačné polia. My sme len národ. A pokiaľ my zradíme svoju vlastnú česť a svoj vlastný národ, skončíme ako 38. 39. nebo ako vývoľa tá zrada Michovská. To teraz zahrnili do toho všetko. Putin, blá, od Putina až po agenta Kremlu. Jednoducho, túto reláciu, ktorú ste dneska pustili vonka, má svoju hodnotu, ale tí ľudia, ktorí poslúchajú, prosím vás, dohľadávajte si informačné polia. Je to KSV Voda, ja nevím, co... Dobře, Ježko, informáta... musíme Pavle, už... No právě, pohodě, už je toho nestíháme. Je to len můj apel, zkuste dohledat informace. Dobře, díky moc, ahoj, měj se krásně, děkuji za volání. No, dohledáte informace, ano. Možná teda, pane Štefec, bychom mohli ještě teď se kouknout na ten projev toho Vladimíra Putina. Já nevím, ještě jsme ho tady asi vlastně nevytahovali, nebo já už dneska tolik informací už ani nevím, ze všech stran to tady na mě se valí, takže už ani nevím, jak to vlastně všechno bylo. Jak se vám líbil, pane Štefec, ten projev, ten novoroční projev, protože se hodně o tom na těch alternativách psalo, že to bylo úplně jak něco z jiného světa, ale z toho krásného světa, proti tomu, co se děje teď tady, že to je úplně něco jiného, že mluvil úplně o něčem jiném, než o čem mluvili všichni ostatní tady ty západní politici. Takže vy jste ho poslouchal nebo četl, zkuste o tom trochu zareferovat. Možná, že to by byly ty informace, o kterých tady mluvil Jožka posluchač, které by byly třeba taky, aby ty lidi si pustili, poslechli si to. Takhle, já ještě bych se maličko... Já jsem totiž měl trošičku výpadek, když mluvil Lukáš. Já taky, já se omluvím. Na začátku vypadlo to. Ano, takže ano, já ano, jsem neslyšel část té řeči a nevím, jestli a nakolik reagoval na ten, na tu otázku o těch... Té domobrany. Jak já říkám, interbrigáda o té domobraně. Reagoval, ale nebyl slyšet ve vysílání, to je pravda. Takže zkuste to vy zase. Já tady využiju toho, že a možná potom přímo na to navážu tím projevem k problému domobran. Ono to není tak, jak to prezentoval pan posluchač, respektive není to úplně celá pravda. Já třeba musím říct na konto pana poslanec za KSČ, jak tam on ho jmenoval, který ho údajně také schválil ten zákon, on je šéfem vlastně výboru pro bezpečnost a je to Ondráček. Pana Ondráčka. A tak ten naopak byl jeden z těch lidí, kteří se zasadili za to, že vlastně pojem domobrana vypadl, je nejenom v tom zákoně, chybí, ale chybí i v důvodové zprávě, kde původně byl pro tu vládu. Takže on byl předložen zákon, ale on to není zákon o domobranách. Já když jsem si ho poprvé četl, tak mě to trošku vyděsilo, ale pak jsem šel do hloubky, probral jsem si to. Má to svoji logiku, ale musí se říct, když se řeklo A, musí se říct B, protože domobrany mají svůj význam zcela jednoznačně. A budou mi ten význam čím dál větší. Ono totiž problém je v tom, že nejen prakticky nemáme armádu, v tom slova smyslu, že by nemáme nic, co by bylo schopné bránit Českou republiku. Když se těch pár tisíc bojovníků zebere, odtáhne někde do zahraničí, tak tady nezůstane nic u nás na území. Jo? A když je prostě budou vybití, tak my nemáme vůbec žádnou ozbrojenou sílu. Jediná další ozbrojená síla je policie, a policie je dneska podimenzovaná, i když je to otázka, ona na něco je předimenzovaná, na něco je těžce podimenzovaná. Úkol policie je úplně jiný než úkol armády, ale to tady nebudu rozebírat samozřejmě. Domobrany jsou naprosto logickým vyústěním zákonů o bezpečnosti, o policii, zákonu o armádě České republiky, o ozbrojených silách a zákonu o obraně České republiky. A mají tady jednoznačně svoje místo, protože spousta úkolů je položena například na obce s rozšířenou působností, na hejtmany. Tohle to je totiž tak trošku moje hobby a zabýval jsem se tím. A vlastně oni nemají nástroje, jak je prosazovat, protože policajti, těch je pár.
a nejsou schopni to zakrýt. Ty takzvané zálohy, když si vezmete, to je pár tisíc lidí, jo, a když si vezmete na plochu České republiky, tak ty aktivní zálohy, to dejme tomu, že to je dneska 2500 lidí efektivně použitelných, co ti dokážou. Vemte si, že ty by nestačili pokryt ani v jednom kraji kritické infrastruktury, ochranu, které mají na starosti hejtmani. Takže jediné, co jim zbývá, jsou občané. Mm-hmm. Jo? A ti občané musí být ale na to připraveni, nemůžou je povolat v případě nebezpečí nebo války. Dneska to riziko se může stát reálným průserem, já se omlouvám za to expresivum, ale může se stát reálným průserem de facto ze dne na den. Mm-hmm. A potom chybí lidi těžce. A vlastně domobrany jsou způsobem, jak ty lidi připravovat. A navíc vezměte si, že já už jsem tady citoval ten Izrael, oni se opírají o občanské, já bych tomu říkal občanská policie. A není to něco, co by bylo podobné svýho času pomocníkům pomocné bezpečnosti, pomocné stráže veřejné bezpečnosti. Ano, pomocníci pomocné stráže veřejné bezpečnosti, tomu říkám. Ale oni se opírají o lidi, kteří jsou přesně organizovaní, vycvičení, bývalí vojáci, bývalí policisté. Ono v Izraeli dneska je bývalý voják každý, protože oni mají obrovské množství záloh. Ano. A tito lidé v podstatě na povel se jsou schopni zorganizovat a okamžitě velmi rychle reagovat na velké průšvihy a vytvářet systém, bezpečnostní systém, ochranný systém, záchranný systém a samozřejmě působí pod policií. A po tu dobu, kdy působí, mají pravomoci policie, dostanou oznaky, mají zbraně, většina z nich svoje, ale někteří je fasujou. Ty zbraně potom ty, co je fasují, je odevzdávají a mají vlastně pravomoci policistů pro tyto operace, konkrétní pro konkrétní průšvihy. A vlastně v tomto případě právě vidím jasnou vazbu mezi domobranami a zákonem o policii, ale to je ještě poměrně běh na dlouhou trať a musí to samozřejmě projít nějakým konkrétním procesem. A já tady vidím, že máte na pozadí Marka Obrtela. Ano. A s tím já vedu letitý spor, já mu říkám, existuje tady něco jako Národní domobrana, což je spolek zapsaný, a existuje tady ta parta kolem Marka a kolem Nelly Lískové, který nejsou žádný spolek formálně. Mm-hmm. Jo, oni říkají, my nechceme být spolek, my jsme jenom takový volný sdružení, jenže to nejde. Musí to být dané nějakým způsobem jako právnicky. Právně to musí být podchycené. A potom mají právo se i nějakým způsobem zajímat o konkrétní procesy a chovat se třeba jako Liba Libre, jo, kteří se angažují v tom boji za udržení českého zákona o zbraní. Já nevím. Myslím, pane Štefec, už totiž budeme končit. Já si totiž myslím, že celý problém je v tom, tady s tou domobranou, že vláda a ty politici se bojí ozbrojených lidí a oni mají strach, že kdyby něco došlo, takže ty zbraně otočí proti něm. A proto radši půjdu do toho rizika a zakážou je. Ano? Protože pro ně je to menší riziko, než když budou mít lidé zbraně. Ten zákon je nezakazuje, ale umožňuje těm domobranám, respektive těm spolkům, kteří jsou tady takhle v tom různě vznikají, se spojit a tvrdě prosazovat svoje zájmy. Ač apolitičtí, stanou se politikem natolik, že jim budou muset politici naslouchat. Takže jo, toho se bojí. Já už si tím několik let zabývám, takže je možný, že se toho bojí, no, samozřejmě. Ale je tam spíš otázka, protože jsme se bavili třeba o tom, že říkal tady Lukáš, že neziskovky dostali svoje lidi někam. Problém je v tom, že ty lidi tam nedostali neziskovky, ale ti, kdo je platí. Mm-hmm. A to je trošičku problém. Tak, přesně tak. A já se teď vrátím k tomu projevu. Teď jdeme na toho Putina. Ten projev byl velmi nečekaný i pro mě, protože já jsem ho poslouchal samozřejmě jako spousta lidí, protože stejně jako jsem poslouchal Trumpův projev a podobně, a projev pana prezidenta našeho, projev premiéra, člověk si to vyposlechne, až mu jde z toho hlava kolem, ale ten projev prezidenta Putina byl velmi zvláštní v tom, že on se vracel úplně někam jinam, vracel se ke kořenům. Mm-hmm. On ani nevolal po nějakém nacionalismu zásadním. On říkal, hele, žijeme svoje životy, vychovávejme svoje děti k tomu, aby ctili tradice, aby ctili, na nikoho neutočil, on apeloval. Ano. A říkal, žijeme tak, jak vlastně chceme.
udržme si ten svůj národní charakter a udržme si ho tím, že si udržíme svoje děti, že naše děti budou vychovávány tak, aby si pamatovali to krásné, co jsme si pamatovali my. Stromeček, Ježíška, dárečky a ne, ono že to je, pane stromečky Štefec, budou zakázané a tak dále. Ono to je o tom, opravdu to je o tom, říká se, a to je pravda, jestliže naše děti vychová náš nepřítel, náš utlačovatel, tak jsme prohráli. O tom to je v současné době. Naše děti vychovává náš utlačovatel, náš kolonizátor. Ano, takže o tom to je. A proto on jasně vyzdvihuje tradiční rodinu, protože jestliže děti, své děti se budou vychovávat sami, tak nikdy nemůžou prohrát. My už jsme víceméně prohráli. Já s tím nesouhlasím, protože pořád máme ještě možnost si svoje děti vychovávat sami. No, ale bohužel, bohužel dáváme do rukou výchovu, dáváme do rukou právě našim utlačovatelům. Bohužel. Já bych to takhle až neviděl, ale školy to je jednoznačně, školy jednoznačně jsou na jejich straně. Nesouhlasím. Mám svoje dobře zkušenosti a nejde. Ještě se ptáme pana Lukáše na to. Když jsme u toho, ještě se ptáme pana Lukáše, jestli to dobrý taky tak. Děkuju, ale já bych tady jako nevím přesně, co chtěl říct kolega Štefec, ale já si taky myslím, že my Češi jsme specifičtí a myslím si, že tady to není tak úplně jednoznačné, protože sice je tady ten tlak ze strany všech těch multikulturních fanatiků a všech těch fanatiků, co chtějí zničit národní státy na to školství, ale český člověk zažil 6 let nacismu, zažil nějakých 40 let komunismu, takže my už to máme v krví. 30 let demokracie, takzvané, ano, taky už. Ale bohužel, bohužel to nezažili právě, že to nezažili ty, kteří jsou vychováváni a ti se nechají právě ovlivnit. No pozor, já vám řeknu jednu zkušenost. Jo. Já jsem chtěl jenom říct, že prostě naši lidi umějí dobře v tom chodit a vědí, že se mají jinak chovat třeba v nějakých prostorách, kde se od nich očekává, že se budou tvářit multikulturně a podobně. Už Hitler říkal, že Češi jsou nebezpeční právě kvůli tomu, že je můžete ohnout, ale nezlomíte je. A já si pamatuju, já už nevím, jestli je to 2 nebo 3 roky. Pane Lukáši, vy pořád mluvíte ale o nás. Ale mluvte o těch dětech. No, ale já vám chci právě říct zkušenost, že jsem byl pozvaný do Ostravy na debatu v rámci Jednoho světa. Ano. A vlastně kromě toho organizátora, který věděl, jaké jsou moje názory, nikdo jiný, kdo tam byl, nevěděl, kdo jsem, jaké jsou moje názory. Takže mluvili otevřeně ti multikulturalisti. A já jsem měl co dělat, abych se tam nezačal smát, no, protože mi popisoval, mi vlastně v té debatě jeden z těch aktivistů multikulturních popisoval, že byli někde s těmi filmy na nějaké střední škole, kde jsou učební obory a podobně u Karlových Varů. A že prostě tam už ty děti přišly, jo, ti studenti už tam přišli na ten film s tím, že všechno je špatně, že ten multikulturalismus je špatně, islám je zlo a málem je tam jako lidově řečeno ukamenovali ty aktivisty, jo, že ti aktivisti vysloveně málem brečeli v té Ostravě, když o tom mluvili, že prostě ti studenti byli úplně obrnělí proti tomu jejich multikulturalismu, takže já osobně si myslím, že je to spíš otázka, jaká škola a otázka, jaká rodina, samozřejmě bude plno mladých, kteří se tím nechají zblbnout, ale moje zkušenost je, protože já pracuju v průmyslových firmách, pohybuju se mezi různými průmyslovými firmami a opravdu vidím velký rozdíl mezi tím, když je absolvent nějaké humanistické školy a skončí u nás, protože nemůže najít práci. A je rozdíl mezi studentem střední školy s maturitou, ale pořád je to něco, kde je určitá učební jako manuální technická záležitost, kteří ti lidi z těch škol, kde přicházejí do kontaktu s normálním životem a není to jenom nějaká prostě taková ta, jak se říká, gendrovka, intelektuální záležitost, tak tihleti jsou velice praktičtí, jsou velice rozumní a chápou prostě, že to školství se je snaží vychovávat v nějaké ideologii, takže já nejsem úplně takový skeptik, já naopak si myslím, že čím více se jim to tam snaží navalit v té škole násilím do té hlavy,
tím více ty děcka na to reagují takovým stylem a já takový ten odmítavej. A já bych vám rád závěrem řekl jeden takový vtip z dob komunismu, který jsem slyšel a který podle mě vystihuje českou povahu i spousty českých dětí. Když prostě paní učitelka, přesvědčená komunistka, chce, jako aby děti věděli, že nejdůležitější, nejvýznamnější člověk byl Lenin, tak říká děti, kdo byl nejvýznamnější člověk v historii lidstva a kdo správně odpoví, dostane čokoládu. A nikdo se nehlásí, jenom Pepíček, a ona ví, že to je zprosták, ale nikdo se nehlásí, tak ho musí mu dát ten prostor a Pepíček se postaví a říká, Lenin, soudružko, učitelko. A ona říká, dobře, Pepíčku, pojď si pro čokoládu. On si vezme čokoládu, odchází do lavice a říká, víš, Rambo, promiň, ale kšeft je kšeft. Takže já si myslím, že Češi jsou takový trošku vychcání, ale díky tomu dokázali přežít spoustu totalitních režimů. Myslím si, že tak, jak Češi dokázali přežít nacismus i komunismus, přežijou i multikulturalismus. Já s váma souhlasím, ale nezapomeňte na jednu velmi důležitou věc. Opět se koukneme na roli té rodiny. Tenkrát v době toho komunismu, nebo respektive socialismu, komunismus nebyl, že? Tak přece jenom, když se jim to hrnulo v té škole do hlavy, tak doma se jim říkalo něco jiného. A ty děti si vybrali. A trochu váhali. A dokonce měli dokonce i své názory díky tomu. Ano, když to dnes, už je to tak zblblý, že už i ty rodiče těch dětí, kterým je to hrnuto do hlavy, tak už prakticky mají ty samé názory taktéž. Už je to druhá generace, která je ovlivněna touto rádoby demokracií a proto už ty děti nemají na výběr, už nemají kde se orientovat. Už to prostě, když jim ve škole řeknou, je to tak a tak a oni přijou domů a váhají třeba a zeptají se a ty rodiče jim to potvrdí, tak bohužel už je to naprosto jasné. A to nikdy předtím nebylo takto jednoznačný. Že to z obou stran prostě šlo těm dětem do hlavy. Jo? To je ten problém, si myslím. A v tomto si myslím, že hodně prohráváme. No nic. Pánové, bylo mi ctí, líbil se mi tento pořad, bylo to výborný. Obou vám moc děkuji a věřím především tomu, že pan Lukáš Hoťan se u nás zase někdy objeví v budoucnu. Je tomu tak, nebo vám to stačilo jedenkrát, pane? Já s tím nemám problém. Když bude možnost časová a technická, nemám s tím problém. Výborně, děkuji moc. Věřím, že pan Štefec, ten už je tady mnohokrát, takže bude v tom pokračovat, že občas, když se ozvu, takže bude nápomocen. Ano, takže děkuji moc. Pokud zrovna neskončím v nemocnici jako minule. Jako minule, ano, to bylo docela napnutý, napínavý a no, měl jsem s tím velké problémy, ale nakonec to dopadlo celkem v pohodě. Udělali jsme náhradní program a zrovna tam byl tenkrát domobrana, ta druhá skupina, ten pan Getz a podobně, že jo. Takže to bylo docela dobrý. Takže ještě jednou moc krát děkuji obou dvou dnešním hostům a těším se, že někdy příště se zase v této nebo třeba i v jiné sestavě potkáme zde v tomto pořadu Středa debata je třeba na svobodném vysílači CS. Hezký večer a dobrou noc. Děkuji, taky pěkný večer a dobrou noc. Taky pěkný večer a věřím, že nám vojensko-politická mezinárodní situace dovolí se tady setkat zase. Ano, tak též tomu věřím. Myslím si, že to nebude tak horké, jak to vypadalo. Víte, že vždycky končím velmi optimisticky, po válce bude líp, možná. A protože už válka tady je dlouho, tak bude líp. Mějte se hezky, dobrou noc. Mějte se, dobrou noc. Dobrou noc, mějte se hezky.